Dobrý večer. Už jen něco málo přes měsíc zbývá do sněmovních voleb. Proto i Česká televize připravila sérii předvolebních debat, abyste se lépe seznámili nejenom s kandidáty, ale i programem, který jednotlivé strany a hnutí slibují. Dnes bude řeč o dopravě. Začínáme právě teď. Dobrý večer. Pro lepší představu ještě dodám, jaký byl klíč k tomu, koho jsme do studia pozvali. Jde o nejsilnější strany a hnutí, které se nominovaly do debaty na základě volebního potenciálu. Ten Česká televize zveřejnila v Událostech a je k dispozici i na webových stránkách www.čt24.cz, stejně tak jako volební pravidla. Představovat svoje vize přicházejí zejména lídři a experti z jednotlivých krajských kandidátek. Debat bude celkem 14 a budou tematické. Víceméně kopírujeme rozložení vládních resortů. A pojďme si tady představit v tuto chvíli naše hosty. Jen připomínám, že tak činíme v abecedním pořadí. Ivan Adamec, lídr královéhradecké kandidátky Občanské demokratické strany. Dobrý večer. Dobrý večer. Ze stejného kraje taktéž lídr ovšem v barvách České strany sociálně demokratické Jan Birke. Dobrý večer. Dobrý večer. Lukáš Černohorský je lídr kandidátky České pirátské strany v Moravskoslezském kraji. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Ivan Fencl zde reprezentuje hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Na kandidátce figuruje v Jihomoravském kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. Miloš Krčmář je kandidátem Křesťanské a demokratické unie Československé strany lidové v Libereckém kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. Michal Kučera je jedničkou na kandidátce TOP 09 v Ústeckém kraji. I vám pěkný večer. Dobrý večer. Jakub Kutílek v barvách strany zelených na kandidátce v Pardubickém kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. Karel Šídlo je kandidátem Komunistické strany Čech a Moravy v Plzeňském kraji. Vítejte, dobrý večer. Dobrý večer. Jiří Švec vede kandidátku hnutí Starostové a nezávislí v Jihočeském kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. A v neposlední řadě Dan Ťok, lídr kandidátky hnutí ANO 2011 v Karlovarském kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďme si teď ve stručnosti shrnout nejzásadnější témata, která se v dopravě v Česku momentálně skloňují. Mýtný systém v tuzemsku spravuje na další 3 roky bez výběrového řízení firma Kapsch. Ministerstvo nedávno vyhlásilo tender na nového provozovatele. Zjednodušené posuzování dopadu staveb na životní prostředí. I přes nová pravidla se v letošním roce nepovedlo zahájit ani jednu z dříve ohrožených dopravních staveb. Jezdíme po nových úsecích dálnic D11 a D8. Stát rekonstruuje nejvytíženější tepnu Praha-Brno. Většina rychlostních silnic se změnila v dálnice. A liniové dopravní stavby stále brzdí složitá stavební řízení. Německý model se nepodařilo prosadit. Začneme ale aktuální otázkou problematickou dostavbou dálnice D8. Silničáři věří, že se jim terén u prackovické estakády na dálnici D8 podařilo spoutat. Tuto středu by měly proběhnout potřebné zkoušky a poté by se měl naplno otevřít poslední zprovozněný úsek. Jezdit by se tak mělo i v dosud uzavřeném pruhu. Otázkou je ovšem na jak dlouho. Pane Ťoku, vy už teď avizujete, že se provoz na této dálnici opět omezí, tedy po té zimní sezóně. Bude to už poslední omezení? Já věřím tomu, že bude poslední, protože to není na nás, to je na tom svahu a na tom, kdo rozhodl, že ta dálnice půjde tudy, kudy vede. Ale vy jako stát se k tomu nějakým způsobem jako stát, nebo my jako stát postavit. Jsme se k tomu postavili tak, že jsme si najali odborníky geology, kteří dneska říkají, zdali můžeme po té dálnici pustit provoz. Já jsem přesvědčen, že podle dostupných informací, které máme po té další úpravě, už by měla být dálnice D8 zprovozněná ve všech pruzích a měla by jet bez problémů. To znamená, že už další problémy očekávat nemáme. Další problémy očekávat nemáme, nicméně, nebo nemusíme, nicméně určitě budeme stále ten svah monitorovat a budeme hlídat, zdali se nerozhodl chovat nějak nestandardně a určitě bychom podle toho reagovali. Už znáte viníka této situace? Víte, já nejsem policie, já nejsem ten, který má hledat viníka. Ale myslím si, že ministerstvo dopravy by mělo zajímat, kdo je viníkem této situace. Určitě, ale víte, to není ministerstvo dopravy, které úplně určilo, kudy ta dálnice půjde. To bylo politické rozhodnutí. Nemyslím si, že bylo špatné, mohlo být samozřejmě tunelové, ale dneska říkat, kdo co měl udělat, do toho se mě opravdu nechce. Pane Černohorský, vy byste ukázal prstem na viníka této situace? V tomhle případě samozřejmě bych to viděl
seděl na straně ministerstva dopravy a ředitelství silnic a dálnic. Z jakého důvodu? Protože samozřejmě je potřeba provádět projektování pořádně. To znamená, je potřeba provést geologické průzkumy, což v tomto případě evidentně nebylo provedeno kvalitně a není samozřejmě, a to je vidět dlouhodobě třeba i na ostravské dálnici, tak ředitelství silnic a dálnic neprovádí kontroling pořádně. Provede ho pouze na papíru, ale reálně. Tam samozřejmě nikdo nedorazí. Nutno ovšem podotknout, že toto rozhodnutí padlo už dávno v minulosti, že to nestojí za současnou vládou. Nicméně, jak by Piráti v tomto ohledu postupovali a jak by pokračovali? Jakým způsobem byste se postavili k této situaci? Tak samozřejmě v tuto chvíli je potřeba stabilizovat stav. Ta dálnice už tam je natažená, takže s tím už samozřejmě nic neuděláme. To znamená, že byste klidně vydávali další miliardy v případě, že by se podloží opět hnulo. To bych nechala rozhodnutí na odbornících, zdali jsme schopni ten stav svah stabilizovat. Vy jste zde za odborníka. Já nejsem geolog, takže určitě bych posuzoval oboru dopravy. To ano, ale já nejsem geolog. To je potřeba více oborové zkoumání. Tady to nerozhodnete jenom tak od stolu. Tam je opravdu potřeba provést více kontroly přímo na místě a určitě bych do budoucna. Doprava musí být striktně apolitická. Vaším úkolem je sehnat peníze na ty stavby, ale do budoucna je potřeba pořádně naplánovat ty trasy do budoucna. Je potřeba se dohodnout jakoby v rámci širokého politického spektra, protože ty dálnice a silnice plánujete na 20-30 let dopředu a nelze čekat, že to budeme soustavně měnit podle toho, který minister zrovna bude u moci. Pane Birke, vy nesouhlasně kroutíte hlavou. To není otázka, jestli souhlasně pan kolega to jako vzal očima i Tatrám. Jo? No, začali jsme D8 a skončili jsme D47. Soustřeďme se tedy na D8, protože to je teď momentálně aktuální problém. Je potřeba říci, že D8 byla projektovaná v čase někdy tuším 25 let, 30 let a to je potřeba říci. Souhlasím tady s kolegou asi minimálně v tom ohledu, že tehdejší projektanti samozřejmě měli brát, že se nacházíme v poměrně velmi pohyblivé seismické oblasti. To zcela určitě a zcela určitě měl být asi velký důraz na hydrogeologický nebo geologický průzkum. Ale to jsme v minulosti, pojďme do současnosti. Jakým způsobem byste se k tomu postavili přímo vy? Tak, v tuhle tu chvíli samozřejmě, pokud ta dálnice, a já věřím panu ministrovi, pokud ona dneska nezaznamenává posuny, tak samozřejmě minimálně rok se na ní měřil ten posun, to znamená především v tom problematickém bodu. A vzhledem k tomu, že se to nehlo, to znamená zásadně to zůstalo stabilní, tak já bych se v tuhle tu chvíli nebál, že se dostaneme do situace, o kterou tady popisoval kolega jako D47 v minulosti. Na druhou stranu ovšem nedocházelo k velkým výkyvům počasí a k nějakým ohromným dešťovým přeháňkám, které by podpořily tuto situaci, což říkají odborníci. Opírám se to o názor odborníků. Ale ono je to těžko říci, protože tam, pokud se nepletu, jsou po mně hluboké piloty a musím říci, že je to vlastně velmi vystuženo a bylo tam několika miliardová částka, která byla nainvestována do právě, řekněme, toho složitého podloží. A díky tomu možná právě tady je potřeba říci, že ten projektant, to je ten, podle mého názoru, ten, který udělal tu zásadní chybu, když ta projektová dokumentace nebyla tak správně a dobře udělaná. Jako starosta asi bych tohleto nikdy nepřipustil. Pane Šváci, vy jste chtěl reagovat? Aniž bych se chtěl zastávat pana ministra Ťoka, tady možná ten problém bude trošku definovatelný i problematikou zadávání veřejných zakázek, protože geologický průzkum je další opatření v rámci projektové přípravy, samozřejmě jsou určeny nějakými normami a pokud chcete soutěžit zakázku na nejnižší cenu a my musíme, že jo, soutěžit zakázku na nejnižší cenu, tak samozřejmě potom je velký problém zajistit, aby ten průzkum byl proveden třeba v nějakém širším, než je obvykle v širším měřítku. To může být jednou z příčin. Samozřejmě, jak říkal pan ministr, nebo například není policie, nikdo z nás nesmí policií. Já si myslím, že stanovit míru, případnou míru zavinění nebo příčiny musí samozřejmě nějaký orgány činné v trestním řízení nebo orgány, které to prošetří. Každopádně, myslím si, že ten problém bude v tom, že jdeme na cenu a ne vždycky to nejlevnější je to nejoptimálnější pro stanovení nejlepší projektové dokumentace a nejlepšího průzkumu geologického. Pan Kučera kroutí hlavou. Protože dálnice D8 se by to vlastně dotýká mého Ústeckého kraje a jsme na ní doslova životně závislí a samozřejmě tu dálnici proto i celkem bedlivě sledujeme, nejenom ti lidé, kteří se zabývají dopravou, ale i celá řada obyvatel v kraji a tam je jednoznačně vidět, že tam došlo k pochybení samozřejmě při rozhodnutí. Ty informace, to bylo to chybné politické rozhodnutí, ty informace, že ta trasa je nevhodná, ty už v tu dobu byly. To znamená, tam se skutečně jedná o
chybné politické rozhodnutí v té době. Ano, ale už jsem zde opakovala, že to bylo v minulosti a že tím pádem se k tomu současný kabinet, současná vláda, možná i někdo z vás v dalších letech budete muset nějak postavit, protože ty problémy možná nekončí. Přesně tak. Já tak jakým způsobem chvíli, by se k tomu postavilo TOP 09? V tuto chvíli musím říct, že ještě nedávno, ještě před pár měsíci, byl velký otazník nad tím, jakým způsobem bude s dálnicí nebo s tím ohroženým kritickým úsekem naloženo. Dokonce se zvažovalo a z odborných kruhů zaznívala varianta, že by se dokonce ta dálnice uzavřela a vedla se jinudy. To opravdu zaznívalo z odborných kruhů. To, že se v tuto chvíli ten svah stabilizoval, já samozřejmě nechtěl bych tady malovat čerta na zeď, ale ještě nic neznamená. To znamená to rozhodnutí, co s tou dálnicí uděláme. Stále mi neodpovídáte na moji otázku, jakým způsobem by se k tomu vaše strana postavila. My si skutečně musíme počkat a vyhodnotit v delším časovém úseku, jak z dálnici. Já nezdílím optimismus pana ministra Ťoka, který říká, že je vše v pořádku. Já mám ten názor opačný. Pane Ťoku. Já bych chtěl říct jednu věc. Zaprvé, to, že dálnice vede tudy, kudy vede, bylo rozhodnuto na základě studií a není to tak, jak že se někdo podíval oknem a řekl, že tohle to je trasa. Druhá věc, v seismickém území nebo v sesuvném území se staví dálnice například v Japonsku a umí se s tím vyrovnat. To není otázka toho, že to tudy nemůže vést a že to bude všechno špatně. Geologové říkají jednoznačně ano, podcenili se záležitosti projekční, ale ta dálnice tam může vést a dají se udělat opatření, které budou bezpečná. A druhý a třetí důvod, nebo třetí argument, prosím vás, ta dálnice tím, že je konečně zprovozněna a byla zprovozněna co možná nejrychleji, jak jsem nastoupil, tak ta dálnice šetří zhruba 10 životů ročně. Prostě na těch objížďkách se tam hynuli lidé a jako myslím si, že v této situaci debatovat o tom, že se mělo zavírat nebo nezavírat, žádný odborník o tom, pane Kučero, nedebatoval. Dálnice je zprovozněná, ale zase se bude uzavírat, protože bude potřeba na těch dalších pracech. Bude se uzavírat jeden pruh a ukázalo se, že když se jezdí v jednom pruhu, tak tam není žádná zácpa, žádný problém a opravdu to strašně pomáhá jak tomu kraji, tak cestě do Německa. Jestli to chce někdo zpochybňovat, tak mi to přijde naprosto neuvěřitelný. Pan Adamec už se hlásí dlouhou dobu. Já možná nejsem samozřejmě z tohoto kraje, ale já o tam tady pocházím, teď se tam nedávno jel. A teda trochu ta doprava se tam samozřejmě špuntuje, ale není to zase tak výrazné. To dám zapravdu panu ministrovi. Nicméně tady padlo, že podle zákona o zadávání veřejných zakázek musíme vybírat nejlevnější nabídku. To už dávno není pravda. Možná to byla pravda v té době, kdy se vybíral ten dodavatel. To, aby jsme si nalili čistého vína. Takhle už to dneska není. A když se ptáte, jak se to bude řešit politicky, tak já si myslím, že se to nebude řešit politicky. Tam se bude zkoumat to, jestli kdo tu škodu způsobil. A to je otázka pro orgány činné v trestním řízení. Tohleto. Na druhou stranu, ale politici se k tomu musí nějakým způsobem postavit v momentě, kdy hasí problém. Tak jak by se k tomu postavila ODS? Jako ministerstvo asi podá patřičné žaloby na ty, kteří způsobili to, že teda se pojďme postavila. Si představit, že ministrem dopravy jste vy. Jakým způsobem byste postupoval? Ano, jako samozřejmě, tak ministerstvo má určitě právní aparát, tak by se obrátil na a ty by zkoumali, jaké žaloby podat, na koho konkrétně, kdo za to může, protože politicky už teďka se s tím podle mě nedá mnoho dělat. To je potřeba prostě zprovoznit, dostavět, hlídat to. Možná může být tady otázka to, jestli vlastně teď v tento okamžik je správné tam ta auta pustit, jestli to není takový předvolební balíček v tuto chvíli, jako, ale já věřím panu ministru, jak ho znám, že to tak není. I když se pojám na D11, tak tam jsem měl velké podezření, teda pane ministře, protože vlastně... To nestavěl. Já vím, že vy jste to nestavěl. Ale vy jste zase u jiné dálnice nechme reagovat i ostatní. Kutílku, váš kolega, taktéž místopředseda strany Zelených, Michal Berg, na toto konto řekl, ministr Ťok jen sklízí plody ignorace z mnohých svých předchůdců, kteří nevedli dálnici v tunelu a tím zbytečně trpí jak občané, tak životní prostředí. Tunelová varianta přitom mohla jít už dávno fungovat. Byli byste pro tunelovou variantu i v tuto chvíli? Tak to nedokážu říct. Já bych jenom chtěl přiznat i panu ministru Ťokovi, že vlastně sám jako přiznal, že se třeba ta dálnice měla trasovat jinudy. A skutečně bych se přidal k Michalu Bergovi v tom, že ten státní investor, a není to jenom ředitelství silnic a dálnic, dělá to i Správa železniční dopravní cesty, zpravidla si umane na začátku jednu trasu, jednu variantu a pak všechny ty kroky, které dál dělá, tak vnímá jenom nějaké překážky na té cestě, které, já to s dovolením dokončím, na té cestě k téhle variantě. A třeba dálnice D8, tady tenhle ten úsek je krásný příklad toho, kde občanské iniciativy, kterým je nasazována psí hlava, údajně protahují ty stavby, tak to byly právě občanské iniciativy, které hned na začátku upozorňovaly na to,
že ta tunelová varianta by byla stav lepší, minulý. Nejenom kvůli tomu, jakým způsobem byste se k tomu postavili teď, pokud byste měli rozhodovat o situaci na D8? Teď v tuto chvíli, kdy ten úsek už stojí v nějaké trase, tak je potřeba sledovat, jestli se to tedy hýbe nebo nehýbe, to se samozřejmě dělat bude. A na základě toho, jak moc případně nestabilní by to bylo, tak by se muselo překročit k nějakým stavebním pracem. Tak já budu věřit, že za stolik se to sesouvat nebude a že bude moc dál fungovat ta trasa, která už je dneska postavena. Už zde zaznělo, pane Šidlo, že stavba je trvale monitorována přístroji i geology. Vy jste řekl nedávno, vzbuzuje ve mně velkou nedůvěru, že stavba má být trvale monitorována, protože nikdo neumí odhadnout, jak se bude podloží chovat vůči stavbě dálnice. Máte tyto obavy i nadále a případně jakým způsobem byste řešili tuto danou situaci? No samozřejmě, že ty obavy mám, protože i pan ministr tady přiznal a vy jste o tom hovořila v úvodu, že se v podstatě zprovozní obě dvě mostní konstrukce na dálnici a příští stavební sezónu se bude pokračovat v dalších sanačních pracích. Z toho mi vyplývá jednoznačná věc. Dálnice D8, zejména tady tím úsekem u Prackovic, včetně poškození železničního tělesa, které je tam také a není odstraněna ta závada, takže trať není provozována, tak v podstatě znamená pro nás jednu věc, že původní náklady, které nedosahovaly 4 miliard, se dneska už pohybují na 16 a nikdo, ani pan ministr, ani my, nevíme, jak se to bude dál vyvíjet z hlediska nákladů. A jak si dochází... Znamená, že taková ta správná varianta z vaší strany, i kdyby náklady šplhaly nadále vysoko, jakým způsobem byste se k tomu postavili? Byla by třeba, připadala by v úvahu i ona varianta tunelu? Pro mě, já už o tunelu teďka hovořit asi nemá vůbec žádný smysl. To mělo v době, kdy se rozhodovalo o té stavbě. To znamená jako celku stále posílat další peníze na to, aby stavba době byla stabilní. Bohužel, musíme se vyrovnat s tím, že ty náklady tam končit nebudou. A když budeme v té roli, kdo bude rozhodovat o tom, zda D8 v provozu či nikoliv, tak samozřejmě ten náročný monitoring bude dávat výsledky, které budou jasně říkat, co se má dál odehrát na uložení prackoviské estakády. Pane Fencle, poslanci žádali audit v souvislosti s výstavbou D8. Do konce června ho mělo ministerstvo dopravy dodat, ale nestalo se tak, protože o vypracování tohoto auditu neměl vůbec nikdo zájem. Budete ho případně v poslanecké sněmovně požadovat? Já se domnívám, že je potřeba skutečně tento audit provést a zjistit vlastně ty viníky. No a samozřejmě... Vy máte třeba představu o tom, kdo by mohl být viníkem z těch informací, které o situaci... Ne. Nemám vůbec žádné představy o tom, kdo by to jakoby mohl být. Samozřejmě ty okruhy jsou jako jasné, kdo se vlastně tou samou projektovou přípravou a potom i tou výstavou zabývá. Podle mých informací, jestli se nepletu, tak tu výstavbu samotnou řídil současný ředitel ŘSD, takže ten o tom ví také asi hodně. Jakým způsobem vy jste situaci řešili tady? Jaký by byl váš přístup k dané věci? Tak záleželo by samozřejmě na tom odborném posudku, na tom auditu, to je první věc. A samozřejmě v této fázi, kdy je vlastně možný provoz, tak není možné jiné řešení, než tento úsek provozovat samozřejmě. A tady zaznělo už několikrát ten monitoring a ten je samozřejmě velice důležitý a ten včasný nějaký alarm by mohl samozřejmě přispět k bezpečnosti a k uzavření toho úseku v případě potřeby. Pane Krčmáři, myslíte si, že jsou i správně nastaveny kontrolní procesy, že v případě, že by třeba docházelo k nějakým zvýšeným kontrolám, že by ta situace nedospěla daleko a nemuseli se dneska posílat další miliardy na zastabilizování onoho podloží? Určitě asi tam nebyly nastaveny správně kontrolní mechanismy. Sice tady zaznělo soutěžení cenou, ale já si myslím, že tohle není případ soutěžení cenou. Tady na začátku špatně byly nastaveny ty podklady, které měly vzniknout pro tu projektovou přípravu, geologické průzkumy a podobně. To vůbec nemá... A kdo špatně nastavil? Zadavatel. Ten, kdo tu stavbu zadával. To znamená ředitelství silnic a dálnic. Protože vždycky investor na začátku musí přijít s tím, jaké podklady pro tu stavbu chce.
A zaznělo to tady několikrát, všichni vědí, že jsme v nestabilním prostředí. A pokud to bylo špatně vyhodnoceno, tak prostě je ta chyba na straně investora. Tady nikdo jiný nemůže být vinen z toho. A ani politici za politické rozhodnutí, protože oni k tomu politickému rozhodnutí dostávají podklady a rozhodují se na základě těch podkladů, kudy je ideální volit tu trasu. Takže já si myslím, že zde je to jasné. Pojďme si teď, pánové, udělat takovou anketní otázku pro vás, pro všechny stejnou. Budeme se ptát samozřejmě na vaše absolutní priority v úřadu, jaké jsou, co pálí Českou republiku a musí se bezpodmínečně vyřešit. Jinými slovy, co byste začali řešit jako úplně první věc, pokud byste se stali ministrem dopravy? Pane Černohorský, co by to bylo? Dlouhodobá koncepce. V tuto chvíli Česká republika nemá dlouhodobou koncepci. To znamená, že třeba i stavební firmy se nejsou schopné do budoucna připravit na to, co se bude stavět. Proto se nám samozřejmě prodražují i stavby, protože pokud oni si musí některé stroje zapůjčovat, protože třeba těm menším firmám se nevyplatí si ho koupit, protože neví, co bude za 2-3 roky, ale pronajmí si z Německa, z Rakouska a převáží ty stroje na salámovou metodou rozkrájenou dálnici, kdy opravujete pouze určité části, nikoli v nějaký celistvý úsek, tak samozřejmě se nám zvedá cena budování dálnic. Takže dlouhodobá koncepce bude jedna z prvních věcí, kterou je potřeba začít budovat. Je to věc, která musí přežít toho ministra dopravy, i kdyby sloužil celé 4 roky. To znamená, že by na ní měl být politický politická shoda, přesně tak. Pane Birke. Tak podle mého názoru úplně první, co je potřeba se vrátit, jste to říkala na začátku, to je k legislativě a to je zásadní dokument, který potřeba je a to je zákon o liniových stavbách. To si myslím, že je klíčový dokument, který je potřeba, aby z pera ministerstva dopravy vznikl. Na základě toho se můžeme bavit totiž o všech druhých dopravy, o kterých tady se bavíme. To znamená, teď se bavíme o dálnicích a o prvních třídách. Zápětí na to, ale se budeme bavit celou určitě o vysokorychlostních tratích. Pokud nebudeme mít tenhle ten klíčový zákon, tak podle mého názoru nepostoupíme v žádném případě dál. Pane Šidlo. No, já ze zkušeností, které mám, mohu říct si jednu jedinou věc, že pro mě základem by bylo udělat změnu dopravní politiky České republiky podle reálných potřeb společnosti a podle potřeb hospodářství. Stanovit tím prioritní dopravní módy, které budou tuto dopravu zabezpečovat a na základě toho teprve řešit infrastrukturu, protože to je nástroj k tomu, aby se to mohlo realizovat. V České republice v minulosti se pouze pracovalo s infrastrukturou, jsou stanové různé strategické záměry, různé projekty, pamatuje si období pana ministra Bárty, kdy se řešila jenom infrastruktura, to ještě tak nešťastně, že měla být úplně nejlevnější ze všeho, co se bude budovat v České republice a to všechno má své následky a bohužel to zasahuje i do dnešní doby. Tak si myslím, že kdo chce na ministerstvu sehrát důstojnou roli toho, kdo řídí dopravu v České republice, musí se zaobírat tím koncepčním materiálem, která je dopravní politika a z té vyplývají i ty potřebnosti jednotlivých modů a současně i infrastruktura, která bude naplňovat tu roli těch jednotlivých dopravních modů. Pane Krčmáři, jaká by byla vaše absolutní priorita? Plně jednoznačně změna legislativy. Zaznělo to tady liniové stavby, dálnice, silnice, vysokorychlostní i klasické železnice. To je prostě to, co nás tady trápí, to, co chybí rozvoji infrastruktury České republiky, protože když osoby a zboží prostě nejste schopni konkurenceschopně přepravit, tak prostě ten investor půjde do jiné země než do České republiky. Pane Šveci. Rozhodně zjednodušit legislativu. Myslím si, že obrovský problém pro naši dopravu je především v tom, že nás zdržují od práce a prodražují naše investice a naši práci lidé, kteří v podstatě nemají co dočinění se samotnou stavbou. Jak si ze sportu nebo z přesvědčení mluvím o různých rádoby ekologických organizacích a podobných záležitostech. Ze sportu zdržují a prodražují naše stavby. Já si myslím, že to známe jak z měst a obcí, tak samozřejmě z velkých investic, jako jsou dálnice a liniové stavby. Pane Fencle. Tak Česká republika má průmysl na vysoké úrovni, zaměstnává 38% aktivních obyvatel a samozřejmě bez dobré dopravní infrastruktury a dopravy není možné samozřejmě tento objem udržet. Je tady samozřejmě velká poptávka po exportu, čili ta dopravní infrastruktura je velice nutná pro Českou republiku. Je docela nešťastné, že vlastně takřka 30 let po listopadu nemáme kompletní dálniční systém. To je
opravdu velká škoda. V roce 89 jsme měli 550 km dálnic za rychlostních komunikací, takže přibylo nějakých 700 kilometrů vlastně. V zásadě budujeme 20 kilometrů dálnic ročně a cílový stav je 2000 kilometrů, čili vlastně nás ještě čeká, když to bude tímto tempem, 40 let té práce, což je opravdu překvapující. Mysleli jsme si všichni asi, že to půjde lépe a snadněji. Samozřejmě to se týká i železnice. Ta je v zásadě teď na 100% vytíženosti, čili tam nejsou velké rezervy. Přitom Evropská unie má snahu, aby se podíl nákladní silniční dopravy převedl v 30% do roku 30 na tu železnici a tam samozřejmě zase je velký deficit. Pane Kutílku, vaše absolutní priorita. Já navážu na kolegy Černohorského a Šidla, kteří tady mluvili o koncepci s tím, že my tvrdíme, že by se měla doslova uzákonit zákonem o strategickém plánování té infrastruktury, včetně závazného plánu výstavby, s tím, že samozřejmě my bychom asi víc než doteď kladli důraz na tu železniční infrastrukturu, a to nejenom si samotné koleje, ale i tu navazující infrastrukturu. A ještě jedna věc k tomu, o čem jsme se tady bavili, co bych určitě rád, tak posílit odborné kompetence těch státních investorů, ať už je to ředitelství silnic a dálnic, nebo ta správa železniční dopravní cesty, aby skutečně jenom vlastně nebyly ve vleku těch projektantů z těch soukromých firm a těch dodavatelů, ale aby například na ředitelství silnic a dálnice obnovil úsek kontroly kvality, který byl v roce 2014 po dvou letech zrušen prostě. Pane Adamče. Tak já bych to chtěl doplnit. Já se hlásím už další dobu. Já si myslím, že ta legislativa, to je vlastně gro celého problému. Jen si vzpomeňte, jak dlouho trvá příprava liniových staveb podle stavebního zákona, kdy vlastně tu vlastní stavbu stavíte v řádech měsíců, možná let, a tu přípravu v řádu desítek let. Já připomínám paní Havránkovou, případ paní Havránkové, 17 let se dohadoval výkup jejich pozemků. A musím říct, že to je sumář těch zákonů. Jedna věc je samozřejmě ten zákon o liniových stavbách, ten německý model, kdy stát vlastně tím určuje strategii, jak chce postupovat do budoucna, a vlastně parlament by měl odhlasovat, jaké ty stavby jsou strategické. To si myslím, že je velmi důležité. Nicméně nezapomeňme na stavební zákon. Já už jsem pamětník, už jsem zažil několik aktualizací nebo novelizací stavebního zákona. A musím říct, že ani jeden ministr mi nepřesvědčil, že ten stavební zákon jde v duchu toho, že vlastně příprava stavby by měla být kratší než vlastní stavba. Dnes je to u jakékoliv stavby naprosto obráceně a to si myslím, že tohle se musí změnit, prostě odbyrokratizovat tenhle ten návrh zákon, nejenom tenhle, samozřejmě těch zákonů je víc. Pak druhá věc, která se teda podařila, a to je potřeba taky tady, aby zaznělo, že se podařilo schválit zákon sice na druhý pokus o výkupu pozemků, to bylo také velmi složité a to právě způsobilo ty problémy někde na těch trasách. Takže já tvrdím, že potřeba stavební zákon prostě takhle vzít, roztrhat ho na kousky, zahodit ho a začít od nuly znova, protože všechny úpravy vedly k tomu, že prostě ten výsledek byl čím dál tím horší. Mně to připomíná ten výrok těch sovětských funkcionářů. No, tolik jsme se snažili a dopadlo to jako vždycky. Pane Ťoku, vaše absolutní priorita v úřadu? Jo. Moje absolutní priorita se bude shodovat s tím, co tady řekli kolegové. Já jsem přesvědčen, že je potřeba udělat nový zákon o liniových stavbách nebo urychlení výstavby. Souhlasím s tím, že se má do toho zákona dostat ty prioritní stavby. A jenom bych chtěl říct jednu věc kolegům, kteří říkají o té koncepci. Prosím vás, tady jsou dopravní sektorové strategie. Vy, co jste poslanci, jste je schvalovali. Jasně, takže jasně. Vy víte, co se má stavět, jasně. Kde se má stavět. No. Problém je, jak to dlouho trvá. A musíme odstranit, proč to tak dlouho trvá. Teď máme to strašně dlouhý ten proces. A jako dneska začít znova dělat strategie, tak 4 roky nic neuděláte a budeme se na sebe zase dívat a budeme našim voličům vysvětlovat, jo, potřebujeme další 4 roky, aby jsme spravili ještě ten zákon, protože my máme báječnou strategii a ono to nejede. Pane Kučero. Tak teď to byla trochu střelba do vlastních řad od pana ministra Ťoka, protože on skutečně měl unikátní 4 roky na to, aby tu legislativu připravil. Dokonce měl k tomu všechna potřební. Já to beru za celé volební období, protože se mezi tím vyměnili, to už je poměrně jejich problém. A oni měli 4 klíčová ministerstva, která to mohla řešit. To znamená ministerstvo financí, ministerstvo pro místní rozvoj, ministerstvo dopravy a ministerstvo životního prostředí. Všechno ministři z hnutí ANO, kteří skutečně
mohli, dokonce to slibovali, že připraví potřebnou legislativu. Já jsem rád, že pan ministr Ťok si to bere za své, že do toho příštího volebního období, že to nebude pouhý slib a že skutečně to bude realizovat. Nicméně, pokud samozřejmě ta legislativa, to je nástroj, který nám pomůže k tomu cíli. A pokud se bavíme o cílech, tak samozřejmě je to jednoznačně dostavba dálniční sítě. Pokud chceme do roku 2030 dobudovat aspoň tu základní dálniční síť, tak bychom museli stavět zhruba 70 kilometrů dálnic za rok. Ten cíl je poměrně dost ambiciózní, nicméně je měřitelný. A samozřejmě je to, a v tom já kladu velké poděkování právě hospodářskému výboru, je nás tady několik členů hospodářského výboru, kteří otevřeli a hlavně posunuli otázku dostavby, respektive zahájení výstavby vysokorychlostních tratí. To je naprosto zásadní bod pro Českou republiku, to znamená trať z Prahy na Brno a z Prahy směrem na Drážďany přes Lovosice. Ale teď se omlouvám, paní Písařicové, ale musím říct jednu věc. Jestli tady bylo řečeno, že za 4 roky jsme neudělali jeden zákon, který byl komplikovaný a stejně ho ta poslanecká sněmovna nechtěla schválit, tak 25 let jste to mohli spravovat vy? Vy jste tu šanci měli, tak nás neobvinujte. Ovládala jako nadpoloviční většinu poslanecké sněmovny, takže... Ovládala, to neříkejte ovládala. Dobře. Ale mohli jste si proto každopádně vyjednat podporu. Mohli jsme si proto vyjednat podporu. Byla vyjednána podpora pro poslední pozměňovací návrhy stavebního zákona od všech a najednou to spadlo pod stůl. Takže jako když mluvíme o podpoře, tak buďme féroví. K dalším tématům se samozřejmě ještě... Rozjetá výstavba nových 230 kilometrů silnic a dálnic. Krajům poskytnuto 11 miliard na zdevastované silnice nižších tříd a třeba registrace vozidel na jakémkoliv úřadě. Krátký výčet úspěchu, tak jak ho vidí současné vedení ministerstva dopravy. Jedna ze zásadních věcí, a to výběr nového provozovatele mýtného systému, se resortu potažmo vládě ale dokončit nepodařila. Za chvíli bude brána, mělo by to pípnout teď. Toto byl signál o zaplacení mýta. V Česku Daniel Kopecký platí 6 korun za kilometr. Pravidelně jezdí i mimo republiku a k tomu potřebuje další mýtné krabičky. Na předním skle má 3. Naše a ta polská, to je tam ta většina. Slovensko, ta se potom zapojuje do sítě, když se přiblížím k hranici. Jde o to, že Slovensko, Maďarsko a Německo využívá satelitní technologie. Zbytek států, včetně Česka, má mikrovlnný systém. U nás ho od roku 2007 provozuje Kapsch a další 3 roky se na tom nic nezmění. Vláda totiž během 4 let vypsání a termín nového tendru neustále oddalovala. Ministerstvo dopravy tvrdí, že se hledala cesta, jak to udělat, protože původní smlouva prý s Kapšem novou soutěž neumožňovala. Vláda se rozhodla smlouvu s firmou bez výběrového řízení prodloužit, aby zajistila další výběr mýta. Antimonopolní úřad za to ministerstvo udělil pokutu 1 000 000 korun. Jiná cesta nebyla. Zároveň jsme vyjednali významnou slevu, kdy nákladovost toho systému šla dolů z 24% na 15%. Nový tender nakonec ministerstvo přeci jen vypsalo a vyhlásilo až letos v červnu. Zájem o zakázku za 29 miliard korun mají 4 subjekty. Za 10 let se na mýtném vybralo přes 77 miliard korun. Jen v loni to bylo téměř 10 miliard. Stát má z každé vybrané koruny 80 haléřů. Náklady na provoz činí ročně 1 miliardu a 500 milionů korun. Další peníze, 4 až 5 miliard korun, získá stát ročně za prodej dálničních známek. Šoféři ale teď nepotřebují úplně všude. Ministerstvo dopravy rozhodlo, že na 145 kilometrech můžou jezdit bez nich. Jde především o obchvaty měst. A do toho se staví a modernizuje. Například na D3 u Českých Budějovic se na přelomu září a října otevřou 2 ze 4 nových úseků. Po 39 letech byla dokončena D11 z Prahy do Hradce Králové a z provoznice, sice s omezením, podařila i dálnice D8. Kvůli nestabilnímu podloží se po prackovické estakádě jezdí jen v jednom pruhu. To se má změnit. Předpokládáme plné zprovoznění v plné šíři dálnice na 20. září. Bude to ale jen do jara, kdy ŘSD bude muset provést konečné stavební úpravy. Pokud jde o železniční dopravu, tak schválené plány se tady rozbíhají velmi pomalu. Jde například o rekonstrukce nádraží či otevření trhu na železnici.
Problém samozřejmě je uznávání jízdenek, který vlastně brzdí ten další rozvoj téhleté konkurence. Tak, jak původně ministerstvo mělo v plánu jednotlivé linky soutěžit, tak vlastně to se zatím nepodařilo naplnit. První změna přišla loni v prosinci. Na trať Plzeň-Most vyjeli rychlíky soukromé firmy. Do té doby tady dominovaly České dráhy. Nově tak ministerstvo platí za každý ujetý kilometr místo 88 jen 75 korun. Počítáme, že od jízdního řádu 2019-20 by jsme mohli mít nové dopravce právě například na té lince Praha Ústí nad Labem Cheb. Prioritou ministerstva je i výstavba vysokorychlostních tratí. Zatím nejvíc je připravený projekt Praha Drážďany. Teď se zpracovává ekonomická studie. Richard Samko, Česká televize. Ano, reportáž končí sice na železnici, ale my se vrátíme zpět k mýtu. Pane Kutílku, v programu uvádíte, zavedeme satelitní místní systém pro nákladní automobily nad 3,5 tuny na celou síť veřejných pozemních komunikací. To znamená, že mikrovlnný systém úplně odmítáte? Tak mikrovlnný systém máme, on se dá do značné míry kombinovat s tím satelitním, ale samozřejmě ve chvíli, kdy chceme pokrýt všechny ty pozemní komunikace a v zápětí řeknu proč, tak to není možné zvládnout těmi mýtnými bránami a musíme prostě použít ten satelitní systém. A to, proč my chceme pokrýt veškeré ty pozemní komunikace, tak těch důvodů je několik. Jeden je usměrňování té dopravy na ty kapacitní komunikace, kdy dneska vlastně to mýtné dělá přesný opak. Ty komunikace, po kterých bychom chtěli, aby převážně ta doprava jezdila, tak jsou jediné spoplatněné. A ty dopravce to motivuje spíš tyhle ty úseky objíždět. Druhá věc je, že potřebujeme získat nějaké prostředky na opravy těch silnic, určitě se k tomu dostaneme. A je samozřejmě logické, že nejvíc by ty náklady měly nést ti, kdo ty silnice nejvíc poškozují, to znamená ta těžká nákladní doprava. A ten poslední důvod je ten, že nám jde o narovnání podmínek na železnici a na silnici. Zatímco na železnici se platí za každý ujetý kilometr, tak na silnici je prostě spoplatněn jen zlomek té sítě. A pokud se chceme bavit o tom, že máme vytvářet nějaké podmínky pro to jakože tržní prostředí v té dopravě, ale zároveň víme, že je pro nás příznivější pro tu společnost větší využití té železniční dopravy, tak musíme ty podmínky aspoň takto srovnat. A teď mi řekněte, jestli je to prosaditelné, ten váš návrh. Je to prosaditelné postupně určitě. A vy jste si vyjednávali třeba proto nějakou podporu? Máte ze zde přítomných pánů někoho, kdo by zvedl proto stejné ruku? No, na mě nekoukejte. Na mě taky nekoukejte. Tak jsou tady někteří, nevyjednávali jsme, vyjednávat se bude po volbách o koalici, že? Pane Fencle, představa vašeho hnutí o dalším provozovateli mýtného systému v České republice, tendr už je každopádně vypsán. Jak byste se postavili k tomuto tématu vy, pokud byste stál v čele? Myslíte technologicky? Ano, technologicky, na kolika kilometrech dálnic, silnic. Tak já jsem ve spojení s touto problematikou asi 15 let zhruba, když se čelí úvahy o tom, že se zavede výkonové spoplatnění na dálnice České republiky. Takže jsem se vlastně podrobně seznámil se systémy, které se provozovaly tehdy vlastně už v Rakousku. Připravoval se satelitní systém v Německu. A samozřejmě velice zajímavý systém je ve Švýcarsku, který je vlastně obdobou toho návrhu, co tady ze strany zelených zaznělo, čili spoplatnit vlastně veškerou infrastrukturu. A to samozřejmě se dá jedině tím satelitním systémem. To je samozřejmě flexibilní záležitost, takže tam ty brány nehrají nějakou roli. Samozřejmě Byste se dostali do úřadu, tak byste zrušili tento vypsaný tender a specifikovali byste podmínky pro ty, kdo se můžou přihlásit do soutěže jinak. Chápu to správně. To vám teďka neřeknu, protože jsem se s těmi podmínkami toho tendru neseznámil. V každém případě je jasné, že ten mikrovlnný systém může být souběžně spuštěn samozřejmě na těch dálnicích, protože já osobně si myslím, že by bylo dokonce zajímavé, kdyby se mýto na dálnicích pro ty nákladní, těžké nákladní vozidla určitým způsobem trochu snížilo právě proto, aby ta těžká nákladní doprava využívala
těch komunikací, které jsou na tu těžkou nákladní dopravu stavěné. A samozřejmě, aby se nevyhýbala těm spoplatněným úsekům a vyhýbala se právě třeba těm silnicím první nebo druhé třídy, které by v zásadě byly pro ně dražší. KSČM by souhlasila s něčím takovým, že by se snížilo mýto pro kamiony? Já začnu asi od začátku. Já jsem se v uplynulém volebním období intenzivně zúčastňoval jednání, což pan ministr ví, protože ustavil pracovní skupinu a vtah do toho i politiky poslanecké sněmovny. Bylo to vcelku šikovné, protože si tu opozici vyslechl hned při jednání pracovním té skupiny. My jsme věděli, že v podstatě vypsat nové výběrové řízení na mýtný systém a jednoduše tak nastavit podmínky fungování nového systému již od roku 2017, že nepůjde. To se vědělo, takže vlastně nastala ta doba, kdy se intenzivně projednávalo, jak zabezpečit vůbec výběr mýtného výkonového v České republice. A s tím a došlo k prodloužení vlastně smlouvy s Kapšem. A potom nastane období, které už nyní probíhá z hlediska výběrového řízení. My s tím souhlasíme, protože si myslíme, že jiné řešení v současné době nebylo, protože smlouvy od roku 2006 byly tak zakuklené, bych to řekl lidově, že se v tom nedalo pořádně vyznat a bylo tam tolik věcí, které byly lukrativní pro dodavatele a zhotovitele jenom díky tomu, že stát neuměl na počátku stanovit správné podmínky pro mýtný systém, takže se z toho i špatně, a tady se musím pana ministra zastat, ministerstvo špatně vyviňovalo z té původní smlouvy, takže se hledalo přechodné období. Jsem nespokojen pouze s jednou věcí, že je otázka, jak to mýto rozšiřovat, protože v současné době nejsou postaveny ideální podmínky. A to, že je v současné době v tom tendru nabízeno nebo žádáno rozšíření až o 900 kilometrů, mi připadá jako absurdní číslo. Já si myslím, že my jsme projednávali varianty jiné. A tady narážíme na ten prvotní problém, který jsem tady říkal. Pane Šidlo, co je třeba prvotně udělat? Jaká by byla pro vás ideální varianta? Na kolika kilometrech by se mělo vybírat mýto? No, mýto se může vybírat plošně, ale je otázka, jak to budeme postupně rozšiřovat, jestli jsme na to připraveni, jestli máme tu infrastrukturu na to nachystánu a jestli jsme vybaveni tím. Ale bylo by špatné odhodit v současné době placení na mikrovlně, která je na vybraných komunikacích dálnic a silnic první třídy. A samozřejmě, že my budeme dělat vše proto, aby se to rozšířilo aspoň těch 450 kilometrů, které považujeme za velice reálné. Pane Ťoku, když jste nastupoval do funkce ministra dopravy, bylo vysvobození státu právě z té mýtné pasti vaším hlavním úkolem. Máte pocit, že jste ho splnil? No jasně, že jsem ho splnil, protože tady se kolegové smějí, ale na základě čeho, protože se vybírá mýto, tady opravdu hrozilo zásadní riziko, že se mýto nebude vůbec vybírat. Na druhou stranu trošku nás mátly vaše výroky, protože ještě před několika lety jste tvrdil, že se podaří vypsat tender dříve. A nakonec je to přímá zakázka od státu pro firmu Kapš. Ano, chtěl jsem soutěžit jedinou věc a to bylo provozování stávajícího systému, ale to bohužel díky těm smlouvám vůbec nešlo. Tady někdo opravdu zapomíná, a já děkuju kolegovi Šidlovi, že to zmínil, tady někdo podepsal smlouvu, která byla nevypověditelná. A všichni ministři přede mnou říkali, my jsme všechno připravili, všechno je hotové. Ale nebylo hotový vůbec nic. Takže to pro vás byla úplně nová informace, že vlastně s tou smlouvou neuděláte vůbec nic. Nejenom pro mě, pro všechny, teď o tom nikdo nemluvil přede mnou. O podivných dodatcích této smlouvy. Ne o podivných dodatcích, jako tam nešlo o podivné dodatky. Tam šlo o celkový smysl té smlouvy, že vlastně nemůžete pokračovat. To byl ten zásadní problém. Nejde ukončit. Takže jako usmívat se a říkat, že to všichni měli vymyšlený a všichni věděli, jak na to a prostě se to mělo vysoutěžit, to prostě vůbec nešlo vypsat. A ještě bych jako na ty kilometry, jestli můžu zareagovat. Ano. Víte, tady je potřeba si říct jednu věc. To, co říkal kolega ze strany Zelených, regulace mýtem je báječná věc. Ale pak rezignujete na to, že vyberete z mýta jakékoliv peníze, protože ta regulace stojí peníze a regulovat na dvojkách, trojkách znamená, že nevyberete vůbec nic, jenom do toho dáváte prachy. To je první moment. Druhý moment, proč 900 kilometrů je zcela jasné.
aby bylo technologicky neutrální mýto, a to bylo zadání vlády, na které je nějaké usnesení a podle kterého se musíme řídit. A není to tak špatný, protože ani jedné straně se těch 900 kilometrů příliš nelíbilo. To znamená, asi je to někde, že se to nelíbí ani mikrovlně úplně, ani satelitu. Bude nějaký kompromis, což si myslím, že je dobře. A ještě jedna věc k té regulaci a k té hodnotě toho mýta. Pokud budu chtít vyhánět mýtem a sazbou z dvojek a trojek, tak pak bych měl ještě občanům říct, že chci vystoupit z Evropské unie. Protože vy nemůžete dát na dvojky nebo trojky nižší sazbu, než máte na jedničkách nebo na dálnicích, protože tohle prostě porušíte právo Evropské unie, máte infringement a vracíte se zpátky. Takže když mluvíme, tak musíme vědět, o čem. Pan Krčmář jako koaliční partner je spokojen? Já rozhodně nejsem spokojen. Pan ministr řekl, že se mýto vybírá. To je sice hezké, mýto by se bude vybírat, máme brány, ale je tady ten problém, na který narážíme. Mýto nereguluje dopravu a ono se musíme vrátit kousek zpátky. Problém je v tom, jakou máme síť. Protože ono, když si vemete, že vám jede kamion od Brna a chce jet na Liberec, tak on vám nepojede pořád po dálnicích. On prostě u té hlavy sjede, projede tím centrem Havlíčkova Brodu a dalších obcí prostě a vyjede u Mladý Boleslavy. A takhle to je, kdo po těch silnicích jezdí, tak to zná. Takže byli součástí kabinetu, proč? Ale to jsou jasně daný... Jste se nepostavili trošku dříve? K čemu? K tomu, že se nebudují silnice? My chceme budovat silnice, obchvaty, protože především obyvatele menších měst to trápí, ale to je prostě gesce ministerstva dopravy. A pokud ministerstvo dopravy postupuje tím tempem, jak postupuje, tady zazněla jedna zajímavá věc tady od kolegy. Řekl, budovat 70 kilometrů dálnice, že to nezvládneme. Já vám dám příklad. Řekové, kterým se často smějeme, postavili dálnici od tureckých hranic až ke Korfu, má 670 kilometrů, postavili za 15 let, často velmi složitým terénem, budovali tunely, stavili vysoká přemostění, takže si spočítejte, za kolik kilometrů postavili ročně. Pan a je 70 jako obrovské číslo. Pan Birke jako koaliční partner se, taky se k tomu může tak, vyjádřit. Já se velmi omlouvám, pane kolego, já nechci osobní, ale jste asi pravděpodobně vás měli kolegové informovat, protože jste na tom jednání evidentně nebyl, vás neznám. Takže je to škoda, jo, protože to jednání nebylo vůbec jednoduché. Jenom abyste věděli, to není otázka vypsání tendru mýta, to neděláte tendr na školku. Jo. To je potřeba jednou si říct. Za prvé, co je důležité? Důležité z mého náhledu, a to se povedlo, aby jsme měli co největší příjem z mýta, finanční, pro stát. Za prvé. Za druhé, aby to mýto bylo minimálně regulační v některých otázkách o tom, čem tady hovoříte. A my o tom, my dva kolegové, můžeme vidět, já starosta Náchoda, on starosta Trutnova, kde nám projízdí 6 000 kamionů městem, ale po jedničkách a mnohdy i v předvojkách, které jezdí. Proto jsme říkali, pojďme spoplatnit dvojky, kde to je ovšem ale bonitní. To znamená, kde to jsou s nějaký peníze. Pak jsme našli složitý nějaký kompromis na to, že budou pouze bonitní ty jedničky, to znáte, 900 kilometrů, a tam to byla nějaká koaliční schoda, pane kolego. Mrzí mě to, že jako koaliční partner takhle tady hovoříte, ale dobře, já to samozřejmě respektuju a máte na to právo, asi jste neměl ty informace. Jenom to dokončím. A v neposlední řadě chci říci, že to mýto, já vstat jedinou věc, kterou můžu panu ministrovi vytknout, to jsme si samozřejmě říkali, že prostě on dal z ruky s prominutím, ale těch možností moc neměl. Přes víkend tomu Kapši na 3 roky je ŘBU, to znamená zakázku z ruky, jak se říká, za 5 miliard. To je jediný, co jako já si třeba vůbec nedokážu představit, za to dostal milion pokutu, protože kdybychom to udělali jako my, jako starostové, tak nás asi okamžitě někdo zavře. Jo. Ale na druhou stranu, co je důležité, že z toho je mýto, které je technologicky neutrální a vyžene do jisté míry kamiony z měst a dostaneme víc peněz z toho mýta. To je pro mě důležité. Pan Kučera, reakce. Tak já musím tady souhlasit s kolegou, že pan minister Ťok dal z ruky zhruba 5,2 miliardy firmě Kapsch na 3 roky. A je otázka, zda skutečně neporušil zákon o zadávání zakázek. To ale samozřejmě to hodnocení není na mě. Co je TOP 09, co dlouhodobě upozorňuje na to, že ten
to výběrové řízení na mýto mělo být technologicky neutrální, jak už tady správně řekl pan kolega. Ono se to teďka víceméně podařilo, není možné skutečně zadat do výběrového řízení tu či onu technologii, to by nebylo správné. Nicméně, co si myslím, že je zásadní, že měl být tender na pořizovatele dat. Já si myslím, že to by bylo správné a správcem mýtného měla být ŘSD. To je dlouhodobý koncept, takhle bychom měli uvažovat. Reakce, pane Ťoku. Jestli můžu zareagovat jenom jednu poznámku. Já bych rád panu kolegovi z KDU ČSL připomněl, že to mýto sjednal pan Šimonovský z vaší strany. To je první poznámka. Takže já bych v tomhleto momentu teda do toho moc nemluvil a vaši kolegové odsouhlasili ten koncept, na kterém jsme se dohodli a ve vládě pro něj hlasovali. A druhý moment, víte, jako říct, že jsme to mohli udělat lépe nebo že se to mohlo udělat transparentnějším způsobem. My jsme to udělali způsobem, který byl efektivní. Jak jsme byli hotovi, tak jsme to udělali. Kdo mi co chce vyčítat, na mě bylo několik trestních oznámení, jsou odloženy, tak ať mě někdo soudí. Já jsem tady dal svoji kůži na trh za to, že se to mýto bude vybírat, ono se vybírá. Já si myslím, že ta škoda, kdyby jsme udělali z dálnic parkoviště celé Evropy, protože by všichni jezdili přes Českou republiku, by byla daleko horší. A já jsem přesvědčen, že těch 900 kilometrů je v pořádku, protože si musíte uvědomit jednu věc. Dvojky, trojky umíte omezit tranzitní dopravu značkou. A tam se má primárně používat tento způsob. A pak máte jedničky, které potřeba, ze kterých je potřeba ty kamiony vyhnat mýtem. A tam jsme právě v těch 900 kilometrech tyto úseky označili a na těch bude vybíráno mýto a myslím si, že to pomůže. Pan Švec, reakce. Rychlá reakce na pana ministra. Já nechápu, teda, kam chce pan ministr vyhánět kamiony z jedniček, protože na dálnici. My se na tady, dálnici. Jenže dálnice nemáme všude, to už víme, že jo. Ale my jsme to tady tam, kde objíždí. Každopádně tedy rozhodně nemůžu souhlasit s tím, jakým způsobem byla prodloužena smlouva Kapši. Říkat, že je to úspora peněz pro stát, protože smlouva byla špatně napsaná, mě by teda zajímalo, jakou odpovědnost toho, kdo vyvodil. Na ministerstvu dopravy například, jestli taková odpovědnost byla. Protože, jak už tady zaznělo od pana kolegy starosty, to, kdyby jsme udělali my starostové, tak jsme samozřejmě dávno v kriminálu. Ale další věc. Tady se pořád uvažuje o mýtu jako o regulačním systému, který řidiče od někud někam vyžene. Proč takhle uvažujeme? Dopravci nejsou hlupáci, řidiči nejsou hlupáci. Ten, kdo za tím kamionem sedí, za tím volantem, dobře ví, že když pojede po silnici, kde je málo zatáček, málo stoupání, prostě po nějaké ideální rychlé trase nemusí moc řadit, tak je to ekonomický, rychlý, šetří čas, šetří peníze. Ale my musíme zajistit tím kamionem tu infrastrukturu. Takže to není jenom o nějaké restrikci. Samozřejmě výjimkou nebo nějakým jiným přístupem jsou zahraniční kamiony, které tady samozřejmě často způsobují různé problémy, možná i z neznalosti trošku toho prostředí. Ale uvažovat o řidičích kamionů, o dopravcích, že je musíme regulovat a vyhánět nějakým mýtem, to odmítám, protože mýto samozřejmě plošně souhlas, ale musíme nejdřív vybudovat tu infrastrukturu k tomu dostupnou a potřebnou. A ideální tady řešení z vašeho pera by znělo jak? Ideální řešení samozřejmě zaprvé se měly včas stanovit podmínky, jak už zaznělo, pro nějakou kombinaci. Což se nestanovilo, takže musíme pracovat s tím současným stavem. Zajímalo by mě tedy, jestli z toho skutečně bude vyvozena možná poprvé v dějinách toho státu nějaká odpovědnost. To by mě teda opravdu zajímalo, jak to dopadne. Ale řešením je samozřejmě vybudovat plošní systém takový, abychom už dále nezatěžovali cenu té dopravy, protože ve finále to zaplatíme my jako zákazníci. No, ten, kdo si koupí rohlík, ten, kdo si koupí televizor, ten to všechno zaplatí. I to naše mýto. Pan Fencel, stručná reakce. No stručná, já už se hlásím poměrně dlouho. Tady samozřejmě zaznělo o tom, kdo vlastně byl za tím výběrem, nebo v té době byl na ministerstvu dopravy. Je to KDU ČSL, pamatujeme si tu skandální vlastně situaci, kdy ty nabídky s nižší cenou byly pro nějaké dokonce drobnostní snad desetinné tečky čárky excelovské tabulce vyloučeny ze soutěže. Takže máme teďka tady brány, máme tady Kapš. Já vím, že ministr Dobeš vlastně za věci veřejné a později za lidem v zásadě už v září 2012 měl ministerskou komisi na začátek, na zahájení výběru nebo přípravy tendru v roce 2012 a tam samozřejmě se ještě přišlo na ty problémy, o kterých mluvil pan ministr Ťok a s těmi různými dodatky. Pan ministr Ťok se tomu vyhl, který ty dodatky to byly. Tam byly dodatky z toho charakteru, že dálnice, které byly rozestavěny za doby
anebo dokonce ještě podobě té smlouvy, kterou byla podepsaná s Kapšem, tak i tam se ještě bude budovat mýto, takže vlastně České republice nezbylo nic jiného, než vlastně tuhle smlouvu prodloužit. Nicméně, já si myslím, že pokud má být nějaký tender na technologicky neutrální platformu pro výběr mýta, tak samozřejmě to není možné případně nějak omezovat nějakými kilometry nebo tak, aby, protože samozřejmě víme, že když tam dáme nějakých třeba 900 kilometrů, tak potom ty brány tam nedáme, samozřejmě. A tím pádem já si myslím, že je potřeba definovat to, co ta Česká republika potřebuje. Pojďme pro reakci k Pirátům, protože jsme ještě neslyšeli vaše stanovisko. Takže já bych za Piráty dodal to, že jak pan ministr říkal, že neviděl tu smlouvu, tak je vidět, že registr smluv je výborná věc a kdyby byla schválena dřív, nedej bože, kdyby ji přestali konečně oklešťovat registr smluv, tak si do budoucna takhle nevýhodné smlouvy můžeme najít už dopředu, případně pan ministr jako poslanec nebo jako občan. Takže to je jedno z poučení do budoucna. Opravdu registr smluv je velice důležitá věc, protože v tuhle chvíli už bychom si mohli tu smlouvu najít a už by mohli, ať už to občané nebo třeba kolegové u Pirátu, vypisovat. Je tam celá. Celá. Ano. Vždycky ano. Tam byla. No, pardon. Již dodatky? Jo, to je samozřejmě do budoucna. To je poučení, že samozřejmě ten registr smluv je výborná věc. S podpisem Řebíčka. Nechte prosím vás mluvit pana Černovského. Do budoucna určitě je vhodné, když se bude vypisovat nebo bude se nějak řešit mýtné, tak je potřeba, jak si tam právě pan řidič stěžoval ve videu, že má těch krabiček několik pro každou zemi. Když už jsme v Evropské unii, tak začít vlastně nějak koordinovat to, aby se použila jedna krabička v rámci celé Evropské unie. Bude to sice složitý úkol, samozřejmě napříč několika mnoha státy, ale samozřejmě jsme v Evropské unii právě proto, aby jsme tady v tomhle tom ohledu spolupracovali. Takže si myslím, že i z pohledu zahraničních řidičů bude určitě vřelý ohlas tady tahle situace. A samozřejmě to máme. Bude potřeba do budoucna, jak říkal kolega u starostu, vyvinout tu infrastrukturu, protože spousta těch řidičů utíká z té dálnice, protože si potřebují někde odpočinout. Dneska jsem, jak jsem jel vlastně z Ostravy do Prahy, tak ty odpočívadla jsou naprosto plná, tam se nedá zastavit. A když musíte někde zastavit, tak s tím nákladňákem opravdu musíte někam sjet stranou, protože vy máte povinné přestávky. Takže bych možná místo té šikany těch řidičů začal vymýšlet to, jak jim tu cestu po té dálnici zjednodušit a zpříjemnit. Když už jim nastavujeme spoustu v podstatě různých nařízení jim dáváme, ano, tak je potřeba jim samozřejmě umožnit to, aby je mohli dodržovat. Pane Adamče, vy máte dokonce v programu využití mýtného systému pro řízení dopravy a omezení dopravních komplikací. Jak je to pro vás závažný bod, vzhledem k tomu, že všichni většinou už dnes mají chytré telefony a nejsem si úplně jistá, jestli všechna ta dopravní značení jsou natolik aktuální, že ten chytrý telefon není před. Tak samozřejmě ten chytrý telefon zase každý ho nemá, každý řidič, to je potřeba říct a my to bereme jako doplněk těch mýtných brán. Jinak já jsem tady chtěl říct něco trochu jiného. Docela mě pobavilo, že teda ten registr smluv zabezpečil, ta smlouva je veřejná. To teda si myslím, že není pravda, kdyby neveřejná nebyla, tak máte zákon číslo 106, to zveřejňování informace, je to úplně jednoznačné. Já jsem chtěl říct k mýtnému asi za naši stranu toto. My nepreferujeme žádnou technologii, je nám to jedno, jestli to bude satelit, mikrovlna nebo hybrid, záleží na tom, co bude pro stát výhodnější. To si myslíme, že jako tohle říkáme, dejme šanci všem. Nechci se vracet, nám se také nelíbilo prodloužení té smlouvy v rámci RBU o 3 roky, nicméně to je realita, my jsme kritizovali, ale to bylo jediné, co jsme s tím mohli udělat, takže my to vnímáme takto, že teď ten tender je vypsán. A my už tady se bavíme, jako kdyby, jako už jsme to měli za sebou, ale tak to není, protože jsou tam čtyři zájemci a vzhledem k tomu objemu peněz já předpokládám samozřejmě to dvoukolový systém, že tam bude spousta odvolání a myslím si, že nový pan minister nebo ministerstvo dopravy má co dělat, aby to do roku 2019 stihlo. Já jenom velmi krátce. Zaprvé, od září už ta evropská služba mýta je zprovozněna, takže ta jedna krabička je možná, pokud budou provozovatele, kteří budou mít chuť, stát to nebude zařizovat, tady je prostor pro podnikatele. A druhá věc je, víte, říkat, že ten tender bylo jednoduché, vlastně, nebo že se někomu nelíbilo to prodloužení, fajn, tak ať to někdo mohl před 10 lety nebo před 5 lety udělat kroky k tomu, aby jsme k tomuto kroku nemuseli přistoupit. Já kdybych nemusel,
tak k němu nepřistupuju, protože já ty jednací řízení bez uveřejnění rád nemám, ale tam nebylo jiné zbytí. Spíš otázkou, jestli když víme, že bude končit smlouva v nějakém roce a jste celé 4 roky, ne vy konkrétně, ale vaše strana, je v tomto úřadu, jestli se na to nemůžete nějakým způsobem připravit? Už nebo první opravdu rok, doopravdy... Už první rok bylo pozdě, protože to opravdu vzhledem k těm terminům nebylo lze stihnout, ale tam je jiný problém. Tam bylo potřeba dosáhnout dohodu se stávajícím provozovatelem, aby se dosáhlo toho, že vůbec můžeme soutěžit. To si prosím uvědomte. Pan Birke? Já jenom chci doplnit jednu věc k té debatě, která je podle mého názoru velmi dobrá. Na druhou stranu chci říci, a nesmíme na to zapomenout, vláda ve vztahu k spoplatnění nebo pomoci krajům převedla na dvojky, na komunikace druhý tříd 11 miliard, což tady je úplně mimořádná věc. To znamená, že výtěžek, určitě, ale výtěžek z toho mýta je právě určený na reinvestice do těch dvojek, trojek a jedniček. Pan Šidlo. Takže tender na mýtné původně byla zakázka šitá na míru. Nikdo to zatím nevyvrátil, toto tvrzení. Ani soudy, ani vyšetřovací komise poslanecké sněmovny, protože všichni účastníci toho tendru trpěli velice rychlou nemocí, která se jmenuje ztráta paměti. Takže tam se nedalo nic z toho zjistit. Problém je v tom, že to, co tady kolegové nazývali, tak je samozřejmě už částečně realizováno. To je ten evropský způsob jednotného výběru mýtného. A navíc tender nový to v sobě obsahuje. Takže dá se říct, že i ten, kdo bude vybrán jako nový dodavatel a provozovatel mýtného, má za povinnost provázat kompletně mýtný systém v České republice na evropský systém. Tím se to vyřeší. Já ještě bych se chtěl vrátit vlastně k té vlastně docela šokující informaci, která zazněla v tom úvodním šotu ohledně výše vlastně marže pro firmu, která provozuje mýtné v naší republice. Tam zaznělo 24%, které se podařilo snížit na 15%. Ta obvyklá míra se pohybuje někde mezi 8, možná 12%, někde tady, protože je prostě z toho vyplývá, že to je vlastně dvakrát nad obvyklou míru a to je opravdu hodně. Já jsem tady mluvil o tom Švýcarsku a mluvil jsem tady o něm také proto, že Švýcarsko vybudovalo celoplošný systém v zásadě ve velmi krátké době a taky byl velmi krátké době zaplacen. Byl zaplacen zhruba asi za 8 měsíců a provozovatelem je celní správa Švýcarské konfederace. Jestli můžu upřesnit, já bych jako, aby jsme voliče a diváky nemátli, Švýcarsko nemá mýtný systém. Má nulu. Švýcarsko má poplatek za výjezd tak, do Švýcarska vlastně. A ojeté kilometry, přesně. Ale nedá se tomu říkat výkonový spoplatnění, no ani ho tak oni nenazývají. Takže já jsem tam byl, já jsem nesmysl. Se o tomhletom s nima bavil, takže říkejme věci správným způsobem. Pan Šidlo chce reagovat. Tak pane ministře, tady bohužel jsme v rozporu. Ve Švýcarsku jsem byl, mýtný systém jsem podrobně nastudoval, oni mají výkonové spoplatnění. Mají, samozřejmě. A ty mikrovlnné brány jsou jenom pro výjezd jejich dopravců a vjezd cizích dopravců na jejich území. Ale vevnitř funguje klasicky satelitní systém. Ale je postaven na tom, že každé vozidlo dávané do provozu je povinno osadit obu jednotkou, která funguje pro satelitní systém a je povinnost jednou za měsíci nechat vyčíst tuto jednotku a podle toho je fakturováno a je placeno výkonové spoplatnění. Zpátky do Česka ovšem, ale k lidem, k veřejnosti. Pane Kučero, zajímalo by mě, jak byste se postavil k ceně dálniční známky, co by ministr dopravy. Myslíte si, že je tam ještě prostor pro další zdražování a případně okolik? Tak v tuto chvíli tam prostor rozhodně není. Když se projedeme po dálnici D1 z Prahy do Brna, lépe řečeno, když se prostojíme tou dálnici, tak jistě ten minister dopravy, který by se rozhodl zvednout cenu dálniční známky, aniž by tato dálnice, tato klíčová dálnice nebyla dokončena, tak by byl podle mě politický sebevrah. To znamená, že nejprve počkat s rekonstrukcí, dokončením rekonstrukce. Jednoznačně je třeba dokončit aspoň tu rekonstrukci, základní rekonstrukci a potom se můžeme bavit i v kombinaci právě s mýtem, jak postoupit v dálniční známka. Pane Kutílku, jaký by byl váš postoj, co se týče ceny dálniční známky pro veřejnost? Když se vrátím k tomu, jestli mýtné pro ty nákladňáky reguluje to, kudy ty nákladňáky jezdí, tak to samé platí pro ty osobní auta. Takže mě vlastně
dálniční známka jako taková příliš nedává smysl, tak nevidím důvod jí zdražovat. Například v Německu, že platí silniční daň a počítají s tím, že ta vozidla registrovaná budou využívat celou tu silniční síť. I u těch osobáků chceme, aby klidně přednostně... byste cenu dálniční známky zakonzervoval na dalších 20 let, nebo jak to mám? Určitě ano. Na nule. Pane Krčmáři. Určitě bych ji nekonzervoval na 20 let, protože my nevíme, jaký bude vývoj inflace, ale v tuhle chvíli bych ji určitě nezdražoval. Já musím vnímat pozitivně to, že se daří vyčleňovat dálniční úseky, které slouží jako obchvaty z těch spoplatněných částí dálnice. Tady jenom trošku ještě zareaguju na minulou část. Já jsem nechtěl vyřazovat nějaký jedničky ze spoplatňování. Já jsem poukazoval na to, že je potřeba právě budovat obchvaty, aby tak a především ty dálniční, ty jedničky dostávat do takových standardů, jako jsme zvyklí z jiných částí Evropy, aby ty dopravci tam tudy jezdili a netrpěli tím ty obyvatele. A to je i výhoda dálniční známky, která prostě reguluje ty dlouhé úseky, ale u těch měst se daří. Příklad Mladé Boleslavy, kde ten kus, který není spoplatněn, výborně slouží jako obchvat toho města. Dálniční známky v podání starostů. Mě mrzí ta diskuze, pánové, o dálničních známkách, o mýtu, že vy to vnímáte jako nástroj vytáhnout další peníze z dopravců, ze zákazníků, z lidí. Uvědomme si jednu věc. Daňový zatížení práce, to znamená cena práce řidiče, všechny odvody, poplatky v podstatě za spotřební daň z pohonných hmot, ať už u osobních automobilů nebo u nákladních automobilů. Prostě teď máme nejvyšší zdanění nebo jedno z nejvyšších zdanění v rámci Evropy. My peněz na dopravní infrastrukturu a na její budování vybíráme už teď dost. Když se srovnáte příjmy českého řidiče a zahraničních řidičů například na západ od nás, ale zdanění pohonných hmot a další daně, které musíme tady platit včetně DPH na pohonných hmotách, máme zase jedno z nejvyšších. Tak ještě uvažujeme o tom, jestli teda vůbec má smysl konzervovat nebo nekonzervovat cenu dálniční známky. Já bych tady výjimečně souhlasil s kolegou od Zelených, že dálniční známky mi jako řidiči osobní auta v podstatě moc smysl nedávají, protože mám pocit, takže že jsem v ceně úplně benzínu nebo nafty pane Šveci, zaplatil už dost. Prosím? Úplně zrušit dálniční známky. Úplně zrušit, samozřejmě, je to kompletní systém. My musíme upravit ten systém tak, aby jsme prostě nevysávali jak z našich dopravců, tak z našich občanů peníze zbytečně. Protože zdražovat dálniční známky v žádném případě samozřejmě a radovat se nad tím, že zvítězil aspoň někde zdravý rozum a není spoplatněn úsek dálnice, který zároveň slouží jako obchvat města nebo obce, protože já samozřejmě mám také z toho radost, ale vnímám to jako naprostou samozřejmost. Pane Birke, dávají sociálním demokratům dálniční známky stále ještě smysl? Tak celé určitě dávají smysl, ovšem co mi nedává smysl, trošku ta debata, jo, přece bavit se o tom, jestli zrušit anebo zvýšit cenu, je přece naprosto hloupost, protože myslím, že je to naprosto relevantní. Ne, já mluvím teďka o tom, že v momentě, kdyby jsme se bavili o snížení nebo navýšení ceny, tak chci říci to, že to je samozřejmě dobrá otázka, ale na druhou stranu musím říci, že je to záležitost toho, že v momentě, kdy nepostavíme za rok ani nebo 5 nebo 10 kilometrů dálnic, tak to samozřejmě třeba v Náchodě čekáme na obchvat 17 let. Já se omlouvám, jsem se do toho trošku teďka zamotal. A není otázka peněz. Ale no, to je sice pravda, ale otázka je, já říkám, že v momentě, kdy máme tu cenu ty dálnice, tak jako cenu ty dálniční známky, když ji budeme zvedat, tak jak to těm lidem máme říci, když jim za rok postavíme 15 kilometrů dálnic, to chci říci. Pane, tak já jsem chtěl taky reagovat na tu cenu té dálniční známky. Určitě bych ji nezvedal. Vzhledem ke kvalitě dálnice opravdu to nemá smysl. Je třeba se spíš soustředit na to, aby jsme zařídili, ať máme kvalitní dálnice jako v Německu. Pak si myslím, že těm lidem nebude vadit, že utratí těch 1500 korun. Ale pokud třeba jedou z Bohumína a první, co mě uvítá na dálnici 60, pak Skokanský můstek, skládka odpadu a další věci kolem Ostravy, tak to zrovna jako není zrovna jako dobrá vizitka kolem pro Moravskoslezský kraj, potažmo pro Českou republiku. Tak, pane Adamče, vy máte dokonce v programovém prohlášení, respektive v programu k letošním volbám e-známku na dálnice, pokud se nepletu. Jak byste se pohybovali v ceně a jakým způsobem? Já si myslím, že to podobné jako to papírová. V současné době také u nás je názor, že nezvyšovat, spíš možná odpustit na nějakou dobu, než se rekonstruuje jednička, ale já jsem konzervativní v tomhle názoru a zatím bych tu známku nechal tak, jak je. Kam by měly zamířit investice českého státu v oblasti dopravy? Jsou to spíš dálnice nebo třeba rychlostní železnice? Pracovníci agentury Median se v průzkumu pro Českou televizi ptali na tři hlavní priority.
Jako hlavní prioritu v dopravních investicích vidí 56% dotázaných opravy silnic nižší třídy. Univerzální podporu pak mají opravy a rozšíření dálnic, stejně jako výstavba dálnic zcela nových. Naopak jako nejmín důležité označili respondenti financování vysokorychlostní železnice. Tuto odpověď zvolilo 30% lidí. Priority lidí v oblasti investic do dopravy hodně závisí na jejich osobní zkušenosti a potřebách. Lidé z menších obcí a měst by raději preferovali investice do silnic z nižších tříd, tedy jejich oprav a podobně. Lidé starší 60 let by preferovali investice do železniční dopravy, co se týče její ceny a četnosti spojení. Ano, když se tady budeme ještě inspirovat naším grafem, tak lidé by alespoň tady podle tohoto průzkumu uvítali investice do silnic nižších tříd. Konec konců krajům pro tyto účely kabinet poskytnul 11 miliard korun v tom uplynulém období. Pane Kučerovi, ale namítáte, cituji, pokud se kraje mají starat o své silnice, tak by měly využívat své rozpočty, kde by na to měly mít dostatek financí. Znamená to, že tady by se kraje případně za vaší vlády takových podpůrných prostředků nedočkali? Já tady narážím na to, kde se těch 11 miliard korun vzalo. Těch 11 miliard korun se vzalo proto, protože pan ministr Ťok nestavil dálnice, takže ty peníze se přesunuly z výstavby, peníze, které byly určeny na nové dálnice, se přesunuly na opravy silnic do krajů. Na druhou stranu, to je naprosto podotknout, kraje za to byly velice vděčné. Samozřejmě, to já to taky vítám i jako uživatel těchto silnic, to vítám také. Nicméně kraje by měly mít dostatečné rozpočty, to znamená dostatečně navýšené rozpočty. Tato výpomoc byla výpomoc jednorázová, nesystémová a říkám na úkor toho, že pan ministr Ťok nestavil dálnice. To znamená, že z tohoto fondu, z fondu státního fondu dopravní infrastruktury byste nedával krajům? Já si myslím, že pro kraj potřebuje dlouhodobě plánovat, potřebuje mít ty peníze rozpočtově určeny a nemůže spoléhat na to, že zrovna zbydou peníze státní. To znamená, že skutečně posílme ty krajské rozpočty, řekněme dlouhodobě, s jakými penězi hospodaří, tak, aby kraj mohl dlouhodobě a koncepčně plánovat opravy. Pane Šveci, vy jste chtěl reagovat. Tak já jsem říct něco podobného, ale samozřejmě také nejsem spokojen jako krajský radní pro dopravu s tím, že nemůžeme plánovat. Trošku bych se zastal tady pana ministra, možná naposled dneska, ale protože ten výpadek ve stavbě dálnic a silnic ten je způsoben, když se vrátíme o nějakých 5 až 8, možná 10 let zpátky, že jo. Vzpomeňme si třeba na ministrování pana ministra Bárty. Já se to dobře pamatuju jako starosta našeho města, kde se zastavilo plánování i našeho obchvatu na státní silnici, protože se všechny dopravní stavby v republice přepočítá dávali a přehodnocovali s úkolem snížit je o 20% nákladově. A ten výpadek způsobil potom takové problémy, že všechny dopravní infrastrukturní stavby v naší republice stály 4 roky. A stalo to takový peníze, že těch 20% se nejenom neušetřilo, ale stálo to o 30% víc možná. Takže jediné, co naše republika potřebuje, je hlavně už nic nezastavovat, nestanovovat nový strategie, hlavně nechme pokračovat. Prosím reagovat pana Kučeru v tom. Pana Bárty se rozhodně nechci zastávat, to rozhodně nemíním úkolem. Nicméně, pokud někdo způsobil zastavení výstavby dálnic, tak to byl ministr Prachař z Hnutí ANO, který de facto zablokoval výkup dálnic. Já si myslím, že si všichni vzpomeneme na ty výkupy, na tu jistotu 16 násobku, když tady běhal s tou excelovskou tabulkou o tom, jak bude vykupovat pozemky. My jsme to potom horko těžko zachraňovali právě v hospodářském výboru. Byl to tuším kolega Laudát, který přišel s usnesením, který pomohl odblokovat tuto situaci. Takže samozřejmě pan ministr Bárta toho rozhodně neobhajuje, ale v tomto volebním období jednoznačně neschopný pan ministr Prachař z Hnutí ANO. Pane ministře. Já na to musím reagovat. Za prvé bych chtěl říct, že ty peníze z velké většiny nejsou peníze, za které by se nestavilo. My máme rozestavěno 230 kilometrů nových silnic a první třídy a dálnic a máme nachystáno 145 kilometrů nových dálnic, takže těch 70 kilometrů není žádné překvapení. Pokud se všechny rozjedou, tak v jednom roce budou dokončeny a budeme stejně na tom jako to Řecko, které tady velebeno. Ale já bych chtěl říct jednu věc. Kolik se dostavilo jako absolutní číslo dálnic? Dostavilo se 120 kilometrů silnic první třídy a dálnic za ty 3 roky, co jsem tam já. Já bych ale chtěl říct jednu věc. Ty peníze nebyly, že nejsme schopni stavět dálnice. Ty peníze byly ušetřeny tím, že se nám podařilo věci, které byly původně brány jako opravy v OPDčku, to je operační program Doprava 1, převést za evropské peníze, zbyly nám české a ty jsme poskytli těm krajům. Můžete rozkládat rukama, jak chcete, ale to jsou fakta, s tím nic nenaděláte, pane Kučero. Pane Šidlo.
Pane ministře, nedá se nic dělat, já to povím. Krátka, vy jste buď naivní, nebo matete diváky, protože vy jste nastupoval do funkce a tvrdil jste, že mýto není problém, že se postaví 400 kilometrů dálnic. Ano, navýšil se počet dálnic, to bychom nás měli dokonce pochválit, ale tím, že jsme rychlostky převedli po dálnice druhé třídy, tím máme 1200 kilometrů místo těch původně 750. Ale na druhé straně, vy jste ve skutečnosti postavil maximálně, podle mého názoru, 30 kilometrů. To je všechno. A to jste vlastně nepostavil, vy jste to pouze přestřih a uvedl do provozu. To znamená, že ty sliby za ty tři roky jsou pořád ještě nenaplněny. A to, co je rozpracováno, to by řekl, že občana příliš ani nezajímá. Jo? A uvědomte si ještě jednu věc. Tady se pánové ptali, kde se vzali peníze. Ty peníze jsou zvratek Evropské unie, to byly proinvestované peníze do dopravní infrastruktury a pak se ta část toho podílu, který byl náš, se vrací. Takže to zůstávalo v rezervě, to se tři roky za sebou rozdělilo pod tlakem poslanecké sněmovny a hospodářského výboru, který o to žádal. Ano. Ale uvědomte si, připravuje se nový rozpočet 2018, není tam ani halíř. Tam nula. V roce 2000 stát předal krajům silnice druhé, třetí třídy. Stát předal krajům silnice druhé, třetí třídy v roce 2000 s hlubokým deficitem podfinancování. Jenom Plzeňský kraj to bylo skoro 18 miliard korun. My si tam lížeme rány, jak umíme, i z vlastních zdrojů. My jsme vytvořili dokonce speciální kapacity na to v rámci správy údržby silnic kraje, abychom mohli dělat povrchy. My jsme za tři roky pomocí i těchto peněz se pokusili a opravili jsme v podstatě přes 30% povrchů silnic, což je v kapacitách vlastních, to znamená té susky. To je experiment pro Českou republiku, který ještě nikdo nenapodobil. Tak mi neříkejte, že v podstatě jste postavil, udělal. My máme zkrátka problém, že dvojky, trojky nefungují. Já když jedu do jiných krajů, je to veliký problém. To nejsou jenom zimní výtluky, to jsou trvalá poškození, které jdou takzvaně silničáci, ví, o čem mluvím, do kufru, do tého spodního vložení. Nechme reagovat i někoho jiného, a to je na investici. Po zbytek pořadu nemluvili jenom vy. Pane Birke, byla tedy vláda v tomto ohledu úspěšná či nikoli? Tak já, pokud budu mluvit o tom, jestli byla úspěšná ve vztahu 11 miliard na kraje, tak bezesporu ano, protože zaplať pánbůh, že jsme tam nějaký peníze dali. Na druhou stranu znáte to zase z pozice starosty. Prosím? Znáte to zase z pozice starosty a tím pádem víte, o čem tady mluvil pan Šidlo. Bezesporu samozřejmě, protože to znám z pozice starosty. To je největší problém, je, když vám přijdou peníze, finanční prostředky a vy zastavíte ten proces té výstavby. Já myslím, že kolega o tom hovořil. To je totiž zásadní problém. Ten proces od toho územního rozhodnutí až po to stavební povolení, už tady nemluvím o hnutí země a děti země, který nám zastavili D11 v Královéckém kraji. Já jenom chci říci, ale o tom asi někdy jindy, já jenom chci říci, že to je ten dlouhodobý proces, takže když dostanete na to finanční prostředky a nejste, nemáte připravenost, o čem tady hovořil kolega, tak můžete dělat co s tím, co chcete. To znamená, že jestli tady budeme polemizovat o tom, jestli je postavených málo dálnic nebo hodně dálnic v letošním roce, předminulém roce, no prostě málo, jednoznačně, protože je to prostě bezesporu. Před pěti lety někdo zastavil, jestli to byl Bárta nebo Prachař, to je úplně zásadně jedno. Teď tady stojíme před tím, kdo to z nás tady deseti asi vyřeší v nadcházejících volbách, který budou sestavovat vládu. To je podstatně důležitý. Pane Adamče, jak se k tomu tady postavit, aby jsme už dále neotáleli se stavbou dálnice? Tak já možná bych ještě tady doplnil. V našem Královéhradeckém kraji jsme vlastně letos otevřeli 3,8 km dálnice. Z toho půlka už tam stála od roku 2006 z těch důvodů, které jsem tady hovořil. Takže jako opravdu těch dálnic je v desítkách kilometrů, je to 50 kilometrů za ty 4 roky, co tato koalice vládne. Ale já jsem se chtěl vrátit tamhle k těm záležitostem priority při investicích do dopravy. Oprava silnic nižších tříd, tak samozřejmě kraje dostaly ty silnice zadlužené vnitřně, v hrozném stavu, ale co tu ještě nepadlo, oni nedostali v řadě případů ani majetku právně vyrovnané. Prostě pod nimi byli vlastníci pozemků a my budujeme stát vlastníků a to je velmi obtížná situace, která je potřeba řešit tohleto. To není vůbec jednoduché, narážíme na to u všech liniových stavbách, kam samozřejmě patří tyhle ty silnice. Ale co já chci říct, že my jsme
tehdy v hospodářském výboru i my jsme podpořili ten převod těch 11 miliard na kraje, protože jsme věděli, jaká je zoufalá situace. Nakonec mimochodem ty peníze se ze státu nestratily. Ty se prostě ze státního dostali. To na znamená, krajské. Jestli tomu správně rozumím, tak byste v této praxi pokračovali. Ne, my jsme pokračovat byli... nechceme. My chceme, aby se kraje zamysleli, protože když vidím tuhle tabulku, tak je to jednoznačný vzkaz pro ty kraje, vedení krajů, že by jako prioritu číslo jedna by měli mít opravu silničních tříd a nerozdávali peníze jako předvolební dárky nebo něco jiného. Pan Švec. Na to bych se teda rád zeptal jako krajský radní pro dopravu, jak by to tedy ty kraje měly udělat, pokud nemají systémové prostředky, nemohou plánovat, jak už tady zaznělo. My nevíme, jak se kdo vyspí a kolik peněz nám zrovna přiřkne, nehledě na to, že nám nařizuje vláda nebo stát investice nebo výdaje na úplně ještě i další věci a jiné věci. A my nevíme do poslední chvíle, jak nám je bude kompenzovat. Takže to by mě opravdu teda, pane kolego, zajímalo, jak se mají kraje zamyslet, jak mají plánovat, protože kraj není výdělečný podnik. Kraj dostává systémové prostředky od státu a dostává je málo, dostává jich nedostatek a nedostává je, nemá zaručené množství na příští leta. My nevíme už dneska, nevíme, kolik bude mít peněz v roce 2018 nebo 2019. Tak jak se mají kraje? Tak já teda musím zareagovat, přece se přidali se podíly z daní na kraje. Jasně. A výrazně před rokem, když byly krajské volby. Jako já si myslím, že nemůžete počítat s tím, že stát vám bude přidávat peníze. Vy jste stejná firma, jako je město, nevydělečná samozřejmě, která je závislá na podílu s rozpočtovým určením daní. A tady je potřeba to plánovat. Já možná chápu, co říkáte, že ty kraje do vínku sice dostali povinnosti a nedostali k tomu peníze, ale to je problém někde jinde, to se vraťme do roku. Já nevím, 2000, ano. Jo, kdy to vznikalo. Ale není to problém krajů, to bych byl rád, aby to tady zaznělo. Ale já se s váma o tomhle to nepřeju. Nakonec občanovi je to jedno, samozřejmě řidič řeší to po jaké silnici. A já se ještě zeptám teda jinak, jako já už do toho musím takhle vstoupit. Jako, chcete mi říct, že do té doby, než jste dostali ten podíl z těch 11 miliard, že jste žádné komunikace na krajích neupravovali? Opravovali, ale v bílých knihách, a máme je všichni v našich krajích, máte ten sumář těch komunikací, které čekají na opravu a těch řidičů a občanů, které nám napíšou dopisy. Když teda, ať to trošku tady, jako, můžeme diskutovat. Jestli by vám nevadilo, pánové, tak já bych do toho začlenila i někoho jiného. Pane Kutílku, jak se vám to poslouchá, k jakému názoru se přiklání? Já jako kloním se k tomu názoru, že ty kraje, jestliže to mají platit, tak je potřeba změnit to rozpočtové určení daní tak, aby na to ty prostředky měly. Protože jako máme tady samozřejmě. To znamená, že takové to jednorázové injekce pro vás nejsou systematické. To je přesně to, co už tady padlo od několika lidí. Ve chvíli, kdy nevíte, kolik těch peněz budete mít příští rok, přes příští rok, pět let dopředu, tak nejste schopný prostě efektivně tu opravu plánovat, jenom to jako zaflikujete a po dvou sezónách to opravujete znova, protože jste na kvalitnější opravu neměli. Pane Žoku, velice stručně. Zkusím to velice stručně. Především stát, kraje i města jsou na tom všichni stejně. Všichni máme podfinancované silnice, všichni máme svoje rozpočty a já tady souhlasím, je to věc krajů, to, co říkal pan Kučera, je pravda. Máme rozpočtové určení daní a to se zvyšovalo teďka poměrně výrazně. Ano. Problém v minulosti byl, že kraj prostě ty peníze dal jinam než do těch oprav. Řekněme si to na rovinu. No, je potřeba to do toho trošku vrátit a je potřeba ty věci se dívat z tohoto pohledu a jenom ještě jsem chtěl reagovat, ale... Už necháme pana Fencla reagovat. Je to taky otázka vlastně priorit z hlediska té sítě na těch krajích třeba, ale samozřejmě jinde. Tam jde o to mít kvalitní management vlastně údržby a kvalitní monitoring stavu současné sítě, jak dalece ta síť je vlastně poničená, v jakém je stavu a samozřejmě z toho se dá potom úspěšně plánovat. Databanka ŘSD samozřejmě ty data sbírá, ale bohužel už od roku 2012 se vlastně nevypsal tender na ŘSD, který to má nějakým způsobem řešit jako systémově. Takže potom ty plány vlastně údržby z hlediska právě té kvality ty sítě. Ty vlastně samozřejmě teďka chybí a chybí to i na kraji. Některé kraje si to nechávají monitorovat, to je v pořádku, ale samozřejmě kolikrát tam do toho potom vstupují ještě, i ty různé platy. Když zabrousím do vašeho programu, nevím, jestli jsem se tady dívala správně, když tak mě opravíte, ale vy tam máte ve vašem programu SPD jednu jedinou větu ohledně dopravy. Znamená to, že tolik pro vás neznamená? To ne, to v každém případě... V naší zemi musíme budovat ekonomickou infrastrukturu v oblasti dopravy a energetiky. Tečka.
Je zpracován materiál, který má několik stránek, pokud tedy není zatím ještě vystaven na stránkách hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura, tak samozřejmě je ale to Ale z vaší odpovědi jsem viděla, nebo jsem slyšela, že byste se chtěli věnovat kvalitě silnic, jakým způsobem se k tomu tedy postavit? No tak systémově samozřejmě, čili dá se hodnotit ten stav těch komunikací a z toho se dá odvodit, které úseky jsou... Znamená v součinnosti s kraji? Tak ministerstvo a ŘSD samozřejmě má rychlostník komunikace dálnice a silnice první třídy a samozřejmě kraje tam to potom zase už jde otázka fondu, státního fondu dopravní infrastruktury, jakým způsobem se nějaké finance mohou na ty kraje samozřejmě dostat. Pan Birke bude reagovat. Já děkuju. Zapravím, jsme úplně zapomněli na to, že oprava silnice nižších tříd, to nejsou jenom kraje, ale to jsou i města. A je potřeba si tady říci, já vím, že pan kolega mě teďka neposlouchá ze stanu, ale teď mluvím k němu, s panu ministrovi. Je mi to trošku líto, že mě neposloucháte. Každopádně tady nesmíme zapomenout na to, že města nedostávají ze státního rozpočtu, ze státu vlastně vůbec žádné finanční prostředky. To za A. A za B. A musí si poradit s vlastníma zdrojema, s vlastníma rozpočtama. A druhá věc, víte, toho občana. Toho to vůbec nezajímá. Tomu to je úplně jedno. Ten přijde za mnou, za starostou a řekne starostou, oprav to. A já mu nemůžu říct, to není moje, to je kraje, nebo to je státu. Naše povinnost je to opravit. Takže to je ten zásadní problém. Ale zase máte vyjednávací páky, potom lidově řečeno to na strany a zástupce, kteří proto jsou... Proto taky kandiduju do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Pane Černohorský, pojďme k vašemu programu. Navrhneme zásadní změny, jež urychlí a zkvalitní výstavbu dálniční sítě v České republice. Průhledné hospodaření a úplná znalost nákladů rovná se záruka kvality. Zprůhledníme organizace, jako je ŘSD, zabývající se dopravní infrastrukturou. Jakým způsobem? Jak budete zprůhledňovat? Tady v tomto ohledu, to jak jsem zmiňoval, vlastně registr smluv, to znamená, jsme schopni potom dohledat, jaká projekční kancelář vlastně řešila třeba danou část dálnice, protože se velmi často stane, že třeba ten projektant je potom následně využíván třeba tou danou společností, která tu stavbu provádí. Velmi často potom projektantovi, jak jsme si tady už prošli několikrát, tak vlastně nikdo následně nekontroluje toho odvedenou práci a následně, když už vznikne nějaký problém, což už je špatně, protože důležité je už v průběhu té stavby samozřejmě provádět tu kontrolu. Jak jsme zjistili, sice ředitelství silnic a dálnic má nějaký svůj kontrolní mechanismus, ale ten evidentně selhává již několik ministrů dopravy. Tedy v tomto ohledu bude možná lepší opravdu ten způsob té kontroly ředitelství silnic a dálnic změnit a začít ho kontrolovat nezávisle. Vně této organizace, například může to být třeba i přímo z pozice ministerstva dopravy. To je ta část jakoby z toho spoluhodní financování. Určitě bude důležité konečně teda dokončit zákon o liniových stavbách, protože samozřejmě ten, jak jsme se tady shodli, je opravdu nesmírně důležitý pro to zrychlení té výstavby. Já abych ještě navázal tady na kolegy, jak tady tak bojaře diskutovali, tak základním poučením je to, že opravdu stát nemá tu dlouhodobou koncepci, to znamená, nejste schopni velmi často navazovat ani třeba ohledně krajů nebo případně měst na tu jeho případnou výstavbu. Když se pojáme, tak železniční dopravu a třeba vysokorychlostní železnice bych možná spojil do jednoho, což se stane jako v tu chvíli 70%, což je docela důležitá věc, protože já dám třeba konkrétně případ u sebe. Já jsem musel použít dneska naší zoufalou D1 na to, abych se sem dostal a abych dneska odjel autem zpátky z toho důvodu, že když tady v 10 skončíme, tak do Ostravy prostě nejede žádný vlak. Hlavní nádraží se zavře a... A to je ještě jedna z těch frekventovanějších tras. A to je jedna z těch frekventovanějších tras, takže tady opravdu chybí ta alternativa za tu případnou dálnici. Ono je možné opravdu na tu železnici ji využívat více. Využil bych klidně městskou hromadnou dopravu. Je to v Praze fakt jako rychlejší. Ale tady opravdu chybí nějaká rozumná koncepce toho, jak bychom se mohli z jedné strany republiky dostat na druhou a případně nějak fungovat. Podél třeba té vysokorychlostní železnice se dá vybudovat, řekněme to třeba dálnice pro cyklisty. Takže jste schopni třeba na nějaké delší cyklovýlety využívat tady tohle trať. Dá se tam třeba v určitých odbočkách samozřejmě vybudovat nějaké občerstvení a budovat už nějakou infrastrukturu i pro tu rekreaci. Ale to je fakt jako na budoucí dlouhodobou koncepci, ať jsme schopni kraje i města se k tomu přizpůsobit. Já musím poděkovat kolegovi od Pirátu. Stojíme tady hodinu a 27 minut, vidím, a začali jsme debatovat o železnici. Doteďka to vypadalo, jakože železnice není součástí dopravního systému České republiky. Přitom jsme zemí s jednou z nejhustších železničních sítí v rámci Evropy.
s obrovským množstvem lidí, kteří jsou zvyklí využívat železnici. Co my jim nabízíme? My jim nabízíme 100 let staré budovy, my jim nabízíme jednokolejné železnice, to znamená načítající se zpoždění, a ty investice do železniční infrastruktury jsou žalostné. Jestliže mluvíme, že máme nějakou koncepci dálnic, možná nějakou máme, ale jestli máme koncepci železnic, tak to je opravdu na papíře. A když nahlédnu do vašeho programu, prosadíme výraznější liberalizaci železniční dopravy za podmínek výhodných pro stát a občany. Nicméně za vaší vlády, jestli to tak můžu říct, byla liberalizace odsunuta a ještě se netýká dvou tras, o kterých původně se mluvilo. Je to náš požadavek, jsme nejmenší koaliční partner, ono se nedaří všechno prosadit. Jsme jeden ze tří a v tuhle té vládě ten malý. Ale jak jsme viděli Můžete v tom říct, šotu... Že vás nikdo moc neposlouchal v té dopravy. Vládě. Mluvíme o tomhle volebním období. A no, ona ta liberalizace postupně nastupovala. Jsou tady zkušenosti, že to jde. Viděli jsme v šotu, že ty úspory tady pro stát jsou. Pokud dojde k tržnímu prostředí na té železnici, budou to i úspory pro ty lidi, kteří těmi vlaky jezdí. Já jenom jednu řeknu věc. Kolega od Pirátů se nedostane do Ostravy. Prezident se tam dostane výborně. Víte, jak dlouho já jedu rychlíkem z Liberce do Prahy? 100 kilometrů. 2 hodiny 40. Víte, rychlíkem. Já z Náchoda 4,5. Jo? 2 hodiny 40 rychlíkem s dvěma přestupy. Takže tohle je problém železniční infrastruktury České republiky a to je nutno řešit. Vysokorychlostní železnice jsou hezké, hudba budoucnosti, ale ty lidi především na tom venkově a na malých městech trápí současný stav klasických tratí. Pan Černohorský bude reagovat? Určitě. Ono není úplně jednoduché dostat se třeba i přes týden, když je pátek, sobota do Ostrava, Praha, Praha, Ostrava, tam ty jízdenky jsou vykoupené velmi často. Ale u nás ne. Tak je to dobře. Ne? Dobře. Ale co se týče třeba i těch menších měst, oni z toho můžou profitovat, protože jde o to, že ta železniční doprava nebo ty tratě jsou vytížené právě těmhle primárními spoji. To znamená třeba ta, když vezmeme konkrétně Praha-Brno. A vy i pro ty menší oblasti bude znamenat úlevu, když jednak vyklidíte tu primární dopravu, která pojede Praha-Brno, ale navíc můžete z té vysokorychlostní trati i sjíždět. To znamená, že třeba vy jste schopen potom dát České Budějovice ne za hodinu a půl, ale třeba za hodinu 10. Jo, ono i těch třeba 20-30 minut občas je velice dobrých. Protože každá minuta při cestování se prostě počítá, to prožíváte a je to ztráta vašeho života. Pan Fencel bude reagovat. Já jsem rád, že jsme se stočili k železnici, protože já jsem si taky všiml toho možného součtu těch 70%. Mě mrzelo třeba včera, že byla debata mezi panem Ťokem a panem Stanjurou a při otázkách Václava Moravce a za celou tu hodinu tam nezazněla vůbec ta otázka. Pane Fencle, teď tady tu možnost máte, takže se nemusíme vracet k tomu, co bylo včera. Já jenom, že se pojďme tomu byli všichni, takže jsem rád, že to teďka tady je. Samozřejmě, my chápeme, že samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, ta doprava je skutečně klíčová pro další ekonomický rozvoj České republiky a je to důležité i z pohledu té osobní dopravy. Aby ten rozvoj byl poměrně rovnoměrný, tak samozřejmě není možné třeba do Ostravy nebo do Brna jezdit poměrně takhle dlouho, jak se jezdí do jiných měst, ale je potřeba ty města, které mají větší hostotu. Rozpočty jsou do určité míry nicméně omezené. To znamená, že vy byste třeba na úkor stavění dálniční sítě spíše nasměroval peníze na železnici? To jsou priority, které se nějakým způsobem musí řešit. Je to jaké máte vy priority? Dobudování té dálniční sítě, to jsem o tom hovořil, a je potřeba nastavit také nějaké podmínky a aspoň projekční práce k tomu, aby se začala řešit vysokorychlostní železnice, protože skutečně na tom jsme tak, jak Spojené státy. Spojené státy taky nemají ani metr vysokorychlostních tratí a Čína se před rokem stala vlastníkem více než 50% železniční infrastruktury. Na druhou stranu, když zase vezmeme příklad odinut v Japonsku, začaly vysokorychlostní tratě jezdit před 50 lety. Takže. 64 při olympiádě, přesně tak. Já jsem měl tu možnost vyzkoušet Já taky. Pane Ťoku, pojďme k vašim prioritám, co se železnice týče. Také by tam bylo rozhodování buď a nebo byste byli schopni sehnat dostatek finančních prostředků, se kterými nicméně, ale když se podíváme do letošních rozpočtů, bojujete, protože
v dřívějších letech bylo třeba více peněz na dopravu jako takovou? Je potřeba říct, že když se podíváte na Státní fond dopravní infrastruktury, ta polovina peněz jde do železnice a polovina jde do silnice. Není pravda, že se zapomíná na železnici. Když si odpočítáte DPH, tak je to v podstatě tak, jak říkám. No to tam někde to je, někde to není, ale jako já bych to nespochybňoval. A druhá věc, jako u pana kolegy z KDU-ČSL mně přijde, jako by tady posledních 25 let vůbec nebyly. Jako tady někdo rozjel opravu koridoru, ty věci prostě běží. A dneska říkat, že to někdo zapomenul, to je báječný. A pak druhá věc, trasa Praha-Ostrava je prostě v komerčním provozu. Ano. Jestliže komerčním dopravcům se nevyplatí jezdit po 10. hodině v noci, tak jako tam stát teď už nemůže vstoupit, jestli vám je to jasný. Ta trať je plně liberalizovaná. A další záležitost, vyčítat mě liberalizaci, pak se podívejte, proč jste dali režíky do zákona. Kdyby tam nebyli, tak soutěžíme. My nemůžeme soutěžit, protože ty režíky nepřekročíme. Takže je tady spousta věcí, které prostě fungují. A pak jsou tady krásné myšlenky, jak budeme mít ty kvalitní úředníky. Prosím vás, se zákonem o státní službě a s těmi základními platy, které máte, ukažte mě, jaké tam nastavíte krásné mechanismy. Jakmile máte šikovného člověka v ŘSD, tak vám ho sebere stavební firma za dvojnásobný plat. Pánové, taková je dnešní situace. Pane Ťoku, takže omlouvám se. Jako řekněme si, co je realita a co můžete, co jsme schopni udělat. Pane Kučero, prosím. Já tady musím dát zapravdu panu ministru Ťokovi. To je, on tady řekl naprosto zásadní věc a to je skutečně odbornost a kontinuita. To je věc, která prostě tady chybí. Chybí tady kontinuita, to znamená ten nový dotyčný minister, který přijde, tak všechno nemusí nejdříve přehodnotit. To je první věc. Na tom strašně trpíme oproti třeba Německu. A pak je to tady ta odbornost. To s tím skutečně souhlasím. Tady se musí zachovat odbornost jak na ŘSD, tak na ministerstvu dopravy. A je skutečně pravdou, že například služební zákon tomu velmi brání. Tady my nemáme možnost zaplatit odborníky, nemáme možnost zaplatit dobře. Ti odborníci odcházejí do soukromých firem a de facto se staví proti státu, protože hájí zájmy té soukromé firmy. Jednoznačně to musí být změna služebního zákona. My to neslyšíme jenom z dopravy, to jsme na hospodářském výboru slyšeli dnes a denně, ať už to byla paní Drábová jako předsedkyně Úřadu pro jadernou bezpečnost, či jiní, kteří si neustále stěžovali, že nemůžou zaměstnat kompetentní lidi, protože služební zákon je v tom limituje. Pan Šidlo se hlásí další dobu. No já zareaguju. Já chci poděkovat panu ministrovi, protože řekl tady jednu pravdu, kterou já vnímám velice objektivně. Liberalizace není řešením. Pánové tady upozornili, že liberalizovaná trať neřeší dopravní problémy občanů. To, že je tam hodně dopravců, ještě neznamená a jezdí se na komerci, že to bude pokrytý podle požadavků občanů. A na druhou stranu možná občané kvitovali snížení ceny jízdenky. A tak já si myslím, pravda. To se dá udělat účelově jenom proto, že chci vstoupit na trh, ale to tady nechci pitvat, to jsou ekonomické záležitosti. A já jsem přesvědčen, že liberalizace jako taková ten prostor neměla řádně vytvořený, protože přivedla do České republiky jeden fenomén, který do té doby jsme neznali, a to je přetížení jednotlivých železničních tratí. My máme tratě, kde už se nevejde ani vlak. Přitom nám tam jezdí rychlíky o třech vozech, jezdí po 20-30 minutách. To není řešení. Taktová doprava je o půl hodině nebo o hodině a měl by to stát nějakým způsobem řídit. A to, že vytvořil úřad, který to zatím neumí a nikdy to podle mě umět nebude, je další problém. Takže podle mého názoru budování vysokorychlostních tratí, kdy se na nová drážní tělesa vyvede dálková mezinárodní doprava, je přínosem pro Českou republiku. Protože se nám začne vracet železniční nákladní doprava a začne se nám vracet i lepší regionální železniční doprava a my můžeme začít uplatňovat to, co už jsme schválili před několika lety v roce 2010, zákon o službách ve veřejné dopravě, kde bylo jasně stanoveno, kdo je povinen zajišťovat základní dopravní obslužnost a jakým způsobem. A tam bylo i ta možnost té liberalizace i výběru dopravce. Ale musí to být na systému jednotného jízdního řádu a ne tak, jak to proběhlo. Když se podíváme do programu zelených, tak vy byste dokonce chtěli kamiony na železnici, ale když už teď slyšíme, jak jsou některé z těch tratí vytížené a vlastně buď nedostanete jízdenku, anebo nejezdí. Jakým způsobem byste se k tomu postavil? Jednak bych chtěl říct, že nás těší teda ta vzrůstající poptávka po té osobní dopravě na železnici.
Ale je pravda, co tady řekl. Přidával byste spoje, liberalizoval byste trati. Předřečník, že ta kapacita zejména na některých tratích je vytížená. Určitě to jsou důvody k tomu stavět nové tratě, ať už ty vysokorychlostní, dokončit tu koridorizaci, protože třeba zrovna u nás v Pardubickém kraji na tom vlastně nejdůležitějším koridoru mezi Čechami a Moravou chybí prostě dodělat ústí nad Orlicích Oceň. Ale vlastně i ta kapacita té trati se dá i jednoduššími opatřeními. Dneska, když jsme schopni řídit ten provoz na dálku, tak stačí přidávat jenom výhybny, nemusíme nutně přidávat hnedka třetí kolej. Je pravda, že skutečně teďka s tou liberalizací, kdy tam přesně co řekl předřečník o tom, že tam jezdí krátké vlaky, každý si to jako chce vyzkoušet, jak se teda jezdí mezi Prahou a Ostravou, každý ten dopravce, je potřeba tam lépe nastavit tu rovnováhu právě mezi tou osobní a nákladní dopravou. A jakým způsobem zajistit, pane Adamče, aby i ty nejodlehlejší kraje a lidé v menších vesnicích se dostali tam, kam potřebují? Tak to je otázka kraje. Samozřejmě ty místní regionální tratě, tak ty spravuje víceméně kraj, tam do toho dává řadu peněz na podporu. A já možná musím říct, že u nás je to tak, že většinu těch tratí mají České dráhy, bohužel. Akorát jednu, myslím, Svoboda na Tupou, Trutnov, případně ještě jezdí někam dál, teď si to z hlavy přesně nevybavuji, tak to má společnost soukromá, která už je tam leta, dřív se to jmenovalo Viamont, dneska se to jmenuje úplně nějak jinak. Jasně, ale já musím říct jednu věc, ono o těch kamionech je to krásné, co tady slyším, jak je dostat na ty koleje, ale liberalizaci na železnici, které jsme se zavázali při vstupu do Evropské unie, vlastně díky tomu došlo rozdělení Českých drah na tu správu těch kolejí, těch nádraží. Já jsem u toho u všeho byl a vím, jak to šlo těžce na svět. A pořád se ty liberalizaci tak trochu nějak bráníme, ty České dráhy trošku, jako bych řekl, dávají zadní. A když tady někdo říká, jak by to mělo fungovat, tak mně se líbil nejvíc švýcarský model, kde mají tu taktovou dopravu, ale tam je to jinak. Tam ta trať v celém Švýcarsku je rozdělena do 4 oblastí a tam se soutěží na všechno v těch 4 oblastech. To znamená, tam jsou ty, kteří provozují ty vlaky, zároveň se starají o koleje, o nádrží, o všechno. Takže tam to takhle funguje. A na druhou stranu k těm kamionům. Víte, co je problém dneska vlaku? Že vám v čase nedodá do konkrétního místa to zboží. Přece proto jsou ty kamiony dneska takhle fungují, protože všichni chtějí to zboží mít hned, když to řeknu, chtějí ho mít na konkrétním místě a rozhodně nebudou čekat, až se někde přiloží, nebo až České dráhy budou mít nějakou kapacitu, respektive SŽDC bude mít kapacitu na trati. Takhle to nefunguje. Velice stručná reakce, musíme se dostat ještě k dalšímu tématu, pane Šidlo. Jenom reakce na to Švýcarsko. Ano, všechno, co říká kolega Adamec, je relativně pravda, ale pozor, je to, co jsem řekl já na závěr ve svém vystoupení. Jednotný jízdní řád daný státem. A to je ten systém, který může navodit tu bezprostřední konkurenci, ale fungujícího systému v taktové. Velice stručně, pane Černohorský. Takže základem je to, že musíme začít budovat vysokorychlostní tratě, protože díky tomu můžeme uvolnit ty koleje. V tuto chvíli na těch hlavních páteřních sítích. Pokud se nepletu, tak plán už byl schválen. Ano, ale když se pojáte, tak to začne fungovat až v době, kdy já půjdu pomalu do důchodu, pokud se ho dočkám. 15 let, pokud se nezmění zákon. 10 až 15 záleží let. Na té změně zákona, tam jsme furt ano, tak. A to je další věc, kterou jsem chtěl podotknout. Padlo tady, že je špatně služební zákon, že chceme zákon o liniových stavbách. Většina z nás tady na tom shodne a je zajímavé, že to do teďka ještě prostě není. Jo, bylo řečeno, že tam na tom nebyla shoda. Evidentně se shodneme na tom, že je potřeba ho přijmout, ale teďka jsme neslyšeli, co je třeba na něm špatně. Pane Kutílku, ještě poslední reakce, vy jste se také hlásil o slovo. Já jsem se hlásil k té liberalizaci, že určitě jako jsem pro liberalizaci železnice, ale to přece neznamená jako absenci pravidel. My už dneska nějaký ten úřad, který přiděluje tu kapacitu, máme. To je to, o čem jsem mluvil, že je třeba tu rovnováhu změnit trošku ve prospěch té nákladní dopravy. No, to není tak jednoduchý, no, tohleto. No, přesně, no. Ale já se tady přidám. S nástupem elektromobilů se objevují hlasy volající po jejich větší podpoře ze strany státu. Zjišťovali jsme proto, jak by se k takovému příspěvku stavěli Češi. Z víc než tisícovky dotázaných by 51% lidí preferovalo nákup elektromobilu před klasickým automobilem, pokud by stát pokryl většinu cenového rozdílu. Čistě pro spalovací motory se vyslovilo 16% respondentů. Dalších 22% by k této možnosti inklinovalo. Zbylý počet oslovených lidí pak uvedl, že v příštích 10 letech nákup nového vozidla neplánuje.
Nejsilnější je preference elektromobilů u lidí z velkých měst a vysokoškoláků. Lidé z velkých měst častěji vnímají problém s ovzduším ve svých městech, které by měly elektromobily řešit. A také se dá předpokládat, že dobíjecí síť elektromobilů by byla v městech hustější. Lidé s vyšším vzděláním také častěji kladou důraz na ekologické otázky, ekologickou šetrnost. A když rovnou navážeme na toto téma a na tento graf, který si Česká televize nechala vypracovat, můžeme nahlédnout rovnou do programu ODS. Pane Adamče, vy jste řekl, naftovým motorům zkrátka odzvonilo. Naším cílem je v první etapě přejít na elektrobusy a ve druhé na vodík. Už jednáme o zařazení do evropských dotačních programů, bez kterých by to nešlo. Řekl bych, že se před námi otevírají velké možnosti. To je tedy veřejná doprava. Tak. Ale co ta osobní? No, osobní doprava, ono je to problému i u té veřejné trošičku. Jako ono je potřeba říct, že my nejsme zastánci dotací, protože dotace křiví trh a křiví morál těch účastníků. Já si myslím, že problém elektromobilů, že všichni by ho chtěli, ale nikdo už za ně nechce zaplatit tu cenu. A pak je také otázka, samozřejmě, kterou tady můžeme diskutovat hodiny a hodiny, vlastně, co ta výroba elektřiny znamená pro ekologii, vlastně, kde se ta elektřina vyrábí. Není to úplně jednoznačná odpověď na tohleto, ale ty elektromobily, já si myslím, že stát by měl zvednout mzdy, snížit daně, aby lidé si mohli elektromobil koupit úplně normálně a spíše nutit tím, že dostanou další bonusy k tomu, jako je třeba parkování v centru měst, nebo bude rozšířena síť těch stanic dobíjecích. Tady vidím tu cestu. Myslíte si, že se snížením daní dá dopracovat k tomu, aby si běžný občan mohl dovolit auto za 800 tisíc korun, což jsou ty nejlevnější varianty? No, tak a kdo se dovolí teďka? Jako? Dovolí se zase jenom ty nejbohatší a těm nejchudším zakážeme vlastně tím naftovým motorem do centra. Tak jako já opravdu tomu nerozumím. Tak jako já si myslím, že prostě ten, pokud lidé budou mít platy, jaké mají a vysoké daně, bude tu vysoká cena práce, prostě pokud to nerozhýbeme, tak podle mě se to dá řešit jenom dotacemi. Jak já jsem říkal, když slyším slovo dotace, jak mám osypky. Pane Černohorský, když se podíváme do vašeho programu, chceme, aby Česko bylo na špičce v elektromobilech a samořídících autech. Prosadíme příznivé a rovné podmínky pro rozvoj a použitelnost nabíjecích stanic všech typů vozidel. Příznivé a rovné podmínky, to znamená taky bez dotací. Určitě, to je jakoby nejlepší varianta. Je potřeba totiž, když se díváte na, vezmu konkrétně ty elektromobily. Tam je obecně problém v tom, že my nejsme připravení, vůbec nemáme na to infrastrukturu. Nemáme žádné dobíjecí stanice a to auto teď zastavíte na benzínce, načerpáte, za dvě minuty odjíždíte. Ale u toho elektromobilu to dobíjení, když zůstanete někde vyset, když dobře, tak na dálnici, tak vám trvá několik desítek minut, ne-li v řádu třeba hodin, v případě, že máte jiný typ toho nabíjecího panelu, což se vám samozřejmě může stát. A je potřeba samozřejmě do budoucna začít už připravovat tu infrastrukturu. Je potřeba samozřejmě tím, že bychom postupně opouštěli samozřejmě ty naftové a benzínové motory, tak je potřeba na to začít připravovat i energetickou síť, protože ta samozřejmě není připravená na to, že v Praze najednou připojíte půl milionu aut z ničeho nic. To samozřejmě bude potřeba zařídit, že nějak se vám může stát, že se v Praze stane blackout, to znamená úplně zhasne celé město, což na to vlastně doteďka nikdo se nepřipravuje. Pane Ťoku. Nezlobte se, pane kolego, ale já nevím, jestli víte přesně, o čem mluvíte. To je první věc. Blackout z tohoto typu určitě nenastane. To je zásadní záležitost. Druhá věc je, já bych chtěl říct, nebo informovat, že ministerstvo dopravy vypisuje dneska dotace asi na 60% pro provozovatele nebo budovatele nových dobíjecích stanic i na vodíkové stanice. Myslím si, že bez této dotace to nejde, přestože křivý prostředí, ale tady existuje jeden větší problém a musíme si ho říct na rovinu. Jaká je dnešní průměrná, řekl bych, věk auta, které máme v našem registru? 13,5 let. Kdy je, za jak dlouho je vyměníte? Za dvě generace? Prostě elektromobil je báječná záležitost, ale mluvme o reálných číslech. A druhá věc, všichni dobře vědí, jaká část ekonomiky žije z toho, že bere
peníze z paliv, daně z paliv. Jestli začneme To znamená nepodporovat ekologická auta? Podporovat, ale musíme si říct to B. To B je, že budeme muset tu daň, kterou vybereme z paliv a z topných olejů, dostat elektřiny, anebo se silniční daně, nebo z jiné daně. Protože tam nám bude chybit strašně moc peněz. A nejenom do dopravy, ale do jiných částí. Pan Birke by to vyřešil jak, tuto situaci? Já bych to jenom doplnil. Možná tuším, že se prodá ročně asi 3,5% z celé produkce aut, který mají tento systém. To je jedna věc. Druhá věc, já bych to nechal na normální vývoj, protože... To znamená žádné dotace? No, ne, na normální vývoj jako v rámci toho, trhu. Že, no, přesně tak, protože... A dotace ano nebo ne? Dotace, já bych to samozřejmě minimálně do městskou hromadnou dopravu, minimálně dotační tituly. To, tam bych dával finanční prostředky. Ale pro běžné občany. Ale pro běžné občany, to tam, víte, já si osobně myslím, že nemáme infrastrukturu, toto tady bylo řešeno od kolegy, naprosto s tím souhlasím. Nechal bych to na normální vývoj a jak znovu říkám, ekonomika je dneska postavená na spotřební daní pohonných hmot a nebo jedno z těch klíčových finančních prostředků, takže já bych to nechal na běžný vývoj. Zajímá mě názor samozřejmě zelených, protože vy máte v programu budeme iniciovat celostátní programy na podporu elektromobilů, včetně slev z nákupní ceny a daňových úlev. Tak jak by to vypadalo? Já bych hlavně chtěl říct, že ten přechod vlastně od těch spalovacích motorů, na tom se asi tady ve většině shodneme, je prostě nevyhnutelný. Já si myslím, aby jsme na něj byli připraveni, tak je potřeba trošku v tuhle chvíli ty inovace povzbudit. Jak už jste citovala z toho našeho programu, tak jako namátkou si dovedu představit, pokud to tedy jako je schůdné v rámci nějakých evropských limitů, tak sníženou sazbu DPH. Ano. No, já tady musím říct, že skutečně to velmi vyřeší trh. Podívejme se prosím pěkně, jasně, jaké plány mají dnes automobilky. Dneska automobilky sami oznamují, že zvýší o desítky procent výrobu elektromobilů do velmi brzkého času. A já chci říct, že já bych si možná dovolil takový malý příklad tady. Všichni si vzpomínáme, jak jsme se v 90. letech smáli těm lidem s tím podnikatelům, s tím telefonem, takovou svářečkou těžkou černou. Nikdo tomu nedával příliš velké šance, spíš to byly takový s prominutím exoti. Jo, jo. A dneska je mobil naprosto řeknu, součást denního života. Nedokážeme si bez něho vůbec představit život. A to, myslíte, vyřešil trh. Myslíte, že dotace by nebyly potřeba, ale že to všechno vyřeší trh? Samozřejmě. To řešení je zejména na trhu. Co se jednoznačně změní a v velmi rychlé budoucnosti je třeba skladování energie, to znamená životnost a velikost baterií. To, protože to není jenom otázka elektromobilů, to je otázka i velkých baterií, autonomních baterií pro různé usedlosti a tak dále. To je věc, kde se obrovsky dneska investuje. Čteme o tom dnes a denně, jak třeba Tesla staví velké skladování elektrické energie v Austrálii a tam dokonce měli takové předsevzetí, že to postaví za 100 dnů anebo zadarmo. Jo, to jsou, tam dneska je ten biznis je high-tech, je obrovský trendy a já si myslím, že nemá smysl se tomu bránit. Pane Krčmáři. První věc, dotace. Vzpomeňme si, není to tak dlouho, co médii prošly informace, jak to vypadalo v Dánsku. V Dánsku dotovali elektromobily, byl velký boom nákupu elektromobilů, dotace skončily a elektromobily tam nikdo nekupuje. Teď si veme, jaký by ty dotace u nás musely být, když se podíváte, opravdu ty nejlevnější jsou kolem 800 tisíc. Když průměrnému českému zaměstnanci slevíte 10 až 20% z elektromobilu, tak jsme někde pořád na 600 tisíci. Ty lidi na takovéhle auta opravdu nebudou mít peníze, aby se to masově rozvinulo. Je to výborný doplněk, alternativa k současným automobilům. Postupně budujme, trh vyřeší. Automobilky rozšiřují svoje kapacity, baterie zmenšují svůj objem, takže dejme možnost, ale ne za cenu dotací, protože ty dotace jsou jenom to špatné. Pane Šveci, jaký je váš názor? Mně se nelíbí jedna věc, musím to říct po několikátý. High-tech, dělal jsem si poznámky, kapacita baterií, já nevím, dotace běžného občana, to nezajímá, pánové, nezajímá. No. Běžného občana, hejte se,
běžný občana zajímá, jak se dostane ze svého třeba venkovského domu do města, do práce a zpátky. Zatím kapacita baterií a cena elektromobilu pro něj není řešení. Jasně. Jsou to hezký slova, ale to je hudba budoucnosti. Jestliže tady, že hráme na stáří automobilů v naší republice, který se blíží hranici 15 let, já už jsem to tady dneska jednou říkal, pojďme udělat něco pro to, ať náš stát nezatěžuje pohonné hmoty takovou velkou spotřební daní, ať pro toho řidiče je dostupnější pohonná hmota, ať ušetří na provozu svého automobilu a potom si možná rád koupí přece novější auto. To přece není o tom, že by ti lidé nechtěli jezdit novými auty. Oni je chtějí, ale musí na ně mít peníze. A bavit se tady o elektromobilech, high-tech technologiích a hudbě budoucnosti, ano, já také nejsem zpáteční. Ale z mých sousedů neznám nikoho, koho to nyní zajímá. A jestliže uděláme dotace na ekoauta, podpoříme opět pouze ty, kteří za to mají. Ano. To znamená, podpoříme lidi, bohatý, skupiny obyvatel, kteří to nepotřebují. Já se musím zásadně ohradit. Pane Gologo, teďka jste promluvil jako zásadně jako populista. Jako vy se přece musíte zajímat o to jako politik, ne. Co bude za 5, za 10 let. A ne, samozřejmě, že důležité je řešit, co bude zítra, pozítří. To ne, ale přece to, že ten vývoj někam se posouvá, už dneska musíme vytvářet podmínky pro to, co za těch 5 let bude, co bude za 10 let a co bude za 15 let. Protože, a já chci jenom to doplnit, my jsme tady dneska všichni si stěžovali na ta rozhodnutí, která byla před 10 lety. Tady pan Ťok o tom zmínil několikrát. A co říkáte vy, že to musí být? Zajmeme se o to, co je dneska, co zajímá lidi dneska, jestli dojede dneska do práce a tak dále. Je to důležité, ale vy kandidujete do poslanecké sněmovny. Vy budete rozhodovat o tom, co tady bude za 10, za 15 let, protože ty zákony, jaké nastavíte, tak takové zákony. Budou, tak se bude řídit potom za těch 10-15 let. Já jsem rád, pane kolego, že jste mě poučil, a já jenom chci říct jednu věc. Rozhodnutí, chybná rozhodnutí před 10-15 lety se týkaly stejných technologií, které používáme dneska. Vy tady mluvíte o high-tech technologiích odby budoucnosti. Já se bavím o tom, co dneska a co trápí běžného občana a to, co ho trápilo i před 10 lety. Potřebuje peníze na to, aby si mohl koupit lepší věc a on ji chce. Tak přece mu to umožněme. Nezatěžujeme prostě. Já nechám ještě prostor panu Šidlovi a panu Fenclovi, protože vy jste se ještě k dané problematice nevyjádřili. Jaký je postoj tady SPD? Prosím, pane. Děkuji za slovo. My samozřejmě si myslíme, že je to věcí vlastně postupného nárůstu toho objemu těch elektromobilů. Samozřejmě si představte někde na sídlišti, že kde máte ke každému bytu auto, které je špatně zaparkované, tam máte zásuvku, aby ten člověk mohl další den dojet do práce. To je možné třeba jenom v garáži, kde u rodinného domku, anebo když máte garáž někde v dosahu svého bydlení ve velkém městě, není to vůbec jako jednoduché. Čili to je jedna věc. Druhá věc je vůbec energie. Teď se dívejte, co se děje s výstavbou atomových elektráren. Ty zásobují Českou republiku z 30% nebo z 32%. Tepelné elektrárny na uhlí tedy, tak ty zásobují Českou republiku z 50%. Jestli můžu mít takovou poznámku, pane Fencle, tak energii vyvážíme stále ještě. No dobře, ale my chceme ekologické auta a chceme ekologickou energii. Z panelů solárních my získáváme 0,7% a z větrné energie my získáváme 2,4%. Stále z obnovitelných zdrojů získáváme víc jak polovinu pomocí vodní energie. A ještě bych chtěl říct jednu věc. My bojujeme proti CO2 tady těmi metodami a CO2 ovzduší, prosím vás, je 0,04 setiny procenta atmosféry. Čili to je zoufale, co tady vlastně... Pane Šidlo, ještě vaše reakce. Vy máte v programu podporu ekologicky šetrných druhů dopravy. Cože v podstatě elektromobilita, když se to převede taky do českého jazyka, i když jsem si vědomi, že zdroj je trochu problematický z hlediska ekologického při současném energetickém mixu. Ale na druhé straně my vidíme cíl hlavně v tom, že co se dá za 4 roky jednoznačně stačit a nastartovat je posilovat železniční dopravu v elektrické trakci, pokud možno v jednotné elektrické trakci, což pro Českou republiku je určitý problém, podporovat městskou hromadnou dopravu, právě veřejnou v té elektromobilitě nebo v různých duálních systémech. A co se týká individuální osobní dopravy, tam vidíme velký problém, že byť je to high-tech, tak za 4 roky tak velký pokrok nebude. Ale pokud stát uzná, že to je cesta z hlediska budoucnosti České republiky,
tak já nebudu mluvit o dotaci, ale příspěvek na obnovu vozidlového parku musí ten stát udělat. V jaké výši? Dělají to jiné státy. V jaké výši, pardon, v jaké výši? V jaké výši, aby to bylo únosné pro rodinné rozpočty, to už tady zaznělo. Jestli ten člověk bude pracovat po spodprůměrnou ale když mluvíte o nějakém příspěvku, tak byste měli mít alespoň nějaký názor na to. Pan ministr tady, paní redaktorko, řekl jednu zásadní věc. Stáří vozidlového parku. Česká republika před několika lety udělala obnovu vozidlového parku. Ze 17 let průměru jsme se dostali na 13,5, pokud se nemýlím. A to znamená dovoz ojetých vozidel ze zahraničí s největšími problémy například pro životní prostředí. Pan Černohorský. Já bych jenom zdůraznil, že nesledovat vývoj v podobě elektromobilu je pro nás jako velice špatné, protože 9% HDP závisí na automobilovém průmyslu. Většinu nebo velká část našeho exportu závisí na automobilovém průmyslu. A pokud Francie, Británie a ostatní státy začnou postupně ukončovat prodej spalovacích motorů, tak tady za chvilku máme obrovský problém v podobě nezaměstnanosti v oblastech, kde je automobil průmysl v tuto chvíli soustředěný. Moravskoslezský kraj, Královéhradecký kraj, takže tohle je problém a opravdu tohle přežijete fakt krátkozraké. Bohužel nestihneme. Každopádně děkuji za vaši návštěvu a díky, že jste se zúčastnili této diskuze. I ve středu samozřejmě můžete sledovat další předvolební debatu. Tentokrát přijdou odborníci nominovaní z 10 stran a hnutí diskutovat na téma společnost a kvalita života. Těšit se na vás tentokrát bude můj kolega Jakub Železný. Ode mě je to pro tuto chvíli všechno. Já ještě jednou děkuju za to, že jste sledovali ČT24 a přeju vám dobrou noc. Naschledanou.